všechno. Kdyby to tak fungovalo vždycky a všude. Tak dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, večerníček. Tak vás tady vítám. Dnešní den je Imbolc v keltském. A tak venku je to cítit, příslib jara. Takže se to povedlo. Je to sladěný s kalendářem. A zase vítám Pěra tady, který si ve svém nabitém kalendáři udělal čas. Díky moc. Ano, a bylo to strašně těžký. Ticho! A Pěr jako vždy přichází s nabídkou kvalitního tématu. A tentokrát teda všichni víte, protože jste asi víte, na co jste přišli. Takže to říkám tamhle do kamery těm lidem. Vás taky vítám. Teda vy to uvidíte v jiném čase, ale pro vás je to teď, ale to není teď. Teď jsem to chtěl říct, ty jsi mi to ukradl. Ježiš, promiň. No prostě vždycky je to teď. Ať to bude včera, zítra, dnes. No ale není to to teď, co je teď. Ale jaký, to vaše teď. A jaký jiný teď? To naše teď je jiný teď, než to vaše teď. A můžeš mi říct, co znamená naše a vaše? Umí tohle vaše teď? Já si myslím, že ten, kdo se na to dívá, je ten samej, kdo se tam dívá. Takže ve skutečnosti je to furt jenom jeden a teď. No nic, jsem odbočil. K tomu nemám co říct. Co jsem to chtěl říct? Jo, pohádky. Takže téma je... jaký je téma? Symbolický význam pohádek. Symbolický výklad pohádek. Výklad? Myslím, je to tak, ne? Význam. Symbolický význam pohádek, nebo výklad? Já se picnu. To je jedno. Prostě to znamená nějaká symbolika pohádková. A čekáme pohádku. To jsou v podstatě nějaký archetypy. Ale jsou to pohádky prostě, no. Já jsem přemýšlel, v angličtině se pohádka řekne fairy tale. A když si to přeložíte, tak to znamená nějaký příběh o skřítkách, jo. Což mě teda přijde jako dost okleštěný, protože pohádka jako, nebo takhle, taky jsem přemýšlel jako v češtině, proč se tomu říká pohádka. A jediný, k čemu jsem dospěl, že to přišlo pohádce. Tohle vám já pak řeknu, jak to je, jo? No nicméně jsem chtěl říct, že jako pohádky jako takový mají podle mě jako široký záběr. Pohádek. A nemusí být... To symbolický prostě, význam pohádek. Jo, děkuju, symbolický význam. A nemusí být prostě jenom jako to, co nám předkládá ten Hollywood o těch skřítkách, nějaký infantilní, naivní nesmysly. Prostě pohádka může být třeba i hororová trošku, jo? Takže to není jenom... A myslím si, že jako Čechy mají hodně pěknou základnu, dobrý depozit pohádek. Všichni jsme na tom vyrostli. A je z čeho čerpat, akorát teda trošku to upadá poslední dobou. No. Ty Verichový se mi líbily vždycky. Jo. No nic. Tak vítám Pěra. Děkuju. Po
pokud se máme věnovat pohádkám, tak já bych třeba řekl jako druhou verzi toho, co říká Honza, protože samozřejmě, když člověk zkoumá tu etymologii, tak ona asi nebude úplně jednoduchá v té češtině. Většinou, nevím, jestli třeba víte, že závist, která tady není daleko odsud, posvátný kopec, vždycky si člověk říká, proč se tak divně jmenuje. A pak zjistíte, že se tam chodilo za věštěním. Jo, za věštěním, no tak to jako, že jo, přesně, to člověka najednou uklidňuje, tenhle jako výklad, jo, prostě to dává smysl, že jo. Já jsem si třeba říkal, že ta pohádka by mohlo být něco, co následuje po tom hádání, ne po té hádce, ale po tom, že se člověk jakože hádá, že hledá, jo, jakoby, že nějak dohledává. Samozřejmě jsem si jistý, že nějaký etymolog by nám to vysvětlil, jako z čeho to pochází a proč to je právě takhle, protože je zajímavý, že třeba, když jsme u té závisti, tak ty takzvané krokovy dcery, který vždycky jsme považovali, že víme, že tam byl ten kníže Krok a ten, že měl ty tři dcery, tak pak zjistíte, že vlastně původně žádný Krok, ale vlastně, že ty krokovy dcery byly doč soroky z té staroslovanštiny. Doč soroky znamenalo dcera straky, protože straka byl pták, který Slovani používali jako magický, mystický zvíře, který pomáhalo zjevit vůli bohů. Tak jako u Keltů to byl havran, tak u starých Slovanů to byla straka. Jo? Proto jste si možná všimli, že když jsem původně chtěl psát takovou tu knihu o tom, jak je to tady všechno špatně, a měla se jmenovat Dobré úmysly, aneb straky se přemnožily. Ale pak jsem zjistil, že právě to, že se vrátili ty straky, je ohromně dobrý znamení. Jo, protože vlastně tady se ten prostor uvolnil a díky tomu ty straky mohly znovu se vrátit, jo, protože jich tady opravdu konečně, ty, který tady mají být. Jo. Takže doč soroky je vlastně dcera straky, což znamená, je to vědma. Jo, je to někdo, ke komu se chodí právě za tím věštěním. Jo. Takže často ty významy jsou překvapivý, ne ani takový, jak bychom čekali, ale jsou jako mnohem zajímavější vlastně. Takže já bych spíš řekl, že pokud budeme hledat kořen toho, odkud vznikly pohádky, nebo co to jako je a proč nás to tak oslovuje, proč vlastně jsou to naše jedny z prvních vzpomínek, že jo, z dětství, jako na něco, čemu jsme konečně rozuměli, protože jsme se narodili mezi partu trotlů prostě, který furt na nás dělali, děkuji, se pitvořili. My jsme měli takový strejdu, který vždycky přišel a dělal. My jsme utíkali. Máma mi nedávno říkala, on byl divný. I dospělí ho jako vnímali jako zvláštního, ale jako my děti, já jsem ho vnímal jako v hrůze. V hrůze prostě. Jo. Skutečně jako... Takže se narodíte mezi partu skutečných prostě neznabohů, který se vás ptají na naprostý nesmysly, že jo? Například komu fandíš. A pohádky pro mnoho lidí jsou jako prvním momentem z toho dětství, kdy se setkáváme s něčím, čemu konečně rozumíme uprostřed toho světa, který je naprosto nesrozumitelný. Možná si na to vzpomenete, jo? Že to byl ten moment, že záleží, kdo je v jakém věku, ale já jsem poslouchal tenkrát to jako z rádia, což si myslím, že stejně bylo nejlepší, protože tam ta imaginace jede naplno, že? Tam to nesvazuje ten obraz. Tam to vždycky vyprávěl ten pan Brodský. O kterém se říká, že tam byla jedna výborná, on četl toho Hajaju, že jo? A říká se výborná historka o tom, jak pan Brodský jednou dočetl toho Hajaju a ten zvukař zapomněl vypnout, bylo všechno v přímém přenosu, že jo? Zapomněl vypnout ten zvuk a Brodský řekl, tak dobrou noc, dětičky, a běžte hezky do postýlky a já si teďka půjdu pro penízky. Se jako považovalo za nepatřičnost. A hnedka nám to hezky ukazuje ten střet mezi tou pohádkou a tou hádkou. Ale kde se vlastně berou, jo? Odkud přišly tyhle ty příběhy? Samozřejmě, že jeden z těch, za prvý doporučuji knihu Symbolický význam pohádek. Je to asi nejlepší kniha, kterou znám, myslím, analytická, jo? Která se zabývá tady tím tématem. Marie Louis von Franci je její autorka. Ahoj. Je její autorka
Myslím si, že ta kniha je dostatečně obsažná, dostatečně hluboká a zároveň dostatečně jaksi ještě jako skonzumovatelná. Jo? Teda pravda je, že většina lidí, kterým se to doporučil, řekli, že skončili v úvodu. Taky je pravda, že úvod zabírá asi polovinu knihy. A mohu vám dopředu říct, že úvod studují jako analytici, kteří to mají jako svoji profesionální jako aktivitu, svůj zájem. Jo. Takže pro mě ten úvod byl samozřejmě ohromně zajímavý. Ale klidně, že nám vždycky říkám, běžte rovnou na kapitolu ženský animus. Mužům říkám, rovnou běžte nejdřív kapitola stín a potom kapitola mužská anima. Úplně to stačí. Jo? Jako na úvod, abyste jako zjistili, kde to s váma rezonuje. Ale ty příběhy, proč se dochovaly, nebo proč jsou takový, jaký jsou, jo? Nebo kde se bere, kde je jejich kořen, pro mě nejsrozumitelnější vysvětlení nabízí Eliade, který říká, že se zdá, protože lidstvo vždycky, že jo, dneska my jsme snad první civilizace, která nemá iniciační obřady. Jo, prostě ve smyslu jako legitimně. Jo, legitimně. My jsme ještě zažívali tu vojnu. Samozřejmě, že ženy nejsou ušetřeny porodů, což je pro ně jediný smysluplný iniciační obřad, který jako často žena v životě prožije. A nebojte se, už taky nebudete muset. Ve Švédsku už jsou umělý dělohy. Takže ani to nebude nutný. Takže zdá se, že postupně ta sterilizace toho lidstva jaksi směřuje i k tomuhle tomu. Jo? Vzít těm lidem vlastně ty obřady, ty rituály, které z nás dělají vlastně lidské bytosti. A protože existovalo celá řada, celý velký množství a velká struktura, jakoby celý svět těch iniciačních rituálů, který vždycky vás od někud někam vedli, jo? Buď to byly přechodový nebo iniciační rituály. A ono se taky někdy stalo, že se takhle rituál nezdařil. Buď se zdařil, nebo nezdařil. Jo? Často se stalo, že ten příběh, který se vázal k tomu rituálu, byl natolik specifický, že zaujal pozornost ostatních členů kmene a začali si ho vyprávět. A zcela jistě víte, že když se nějaký příběh vypráví, on se málo kdy jaksi reprodukuje v tom smyslu, že by se skopíroval. Vypravěč si něco přidá, něco zase ubere. A postupným tradováním těch příběhů se vlastně ty příběhy zbavujou těch konkrétních rysů a naopak do nich vstupují ty archetypové rysy, jo? Ty, které jsou společný. Takže čím víc se ten příběh traduje, tím víc vlastně oslovuje právě duši, protože to je příběh duše. Samozřejmě, že ano. A proto, čím líp je zbavený těch všech příměsí, jo? Který, jo, to je to hezký, když vám někdo vypráví, jak ho zastavil policajt a jak se s ním dohadoval, ale z toho asi nevznikne možná spíš ta hádka, jo? Ale pohádka úplně ne. Zatímco jsou příběhy, jak tady naznačil Honza, jsou i moderní autoři, jo, který umějí právě se dostat k tomu archetypu. Je jich velmi málo. Werich byl jeden z nich, to jistě se na tom se asi shodneme. Že jo. Mám dojem, že jeden z ohromně zajímavých autorů tohoto typu byl Andersen, jo, který nějak měl přístup k archetypovému světu, zřejmě přímej. A ještě se domnívám, že takový jako lehce schizoidní. Jo. Takže vlastně ty jeho příběhy, jako kdyby vyprávěj určitých poškozeních duše, jo, v té úrovni vlastně archetypový. Jo. Proto jsou ty příběhy ohromně zajímavý. A samozřejmě pro patologii, pro psychopatologii jsou nesmírně užitečný, zvlášť bych řekl třeba pohádka o stínu, kterou málo kdo zná. To je vivisekce toho, jak muž může ztratit stín a co to znamená. Jo, jako. A on fakt měl do toho nějaký zvláštní typ náhledu a je to neobyčejně přesný. Jo. Takže i ten jednotlivý autor může být schopný tohoto a přesto ty příběhy, které jsou tady stovky a možná tisíce let, asi nepředčí, nemůže. Jo, protože tam postupně bere vládu vlastně ten duch a ta duše. Jo. Ona postupně vyčistí ten příběh a on v té krystalické formě jak si mluví k té duši všech. A možná je dobrý říct i to, že právě některé pohádky jsou zvláštní v tom smyslu, že pravděpodobně jejich kořenem byla právě nezdařená iniciace. Ono se to vždycky nepovede. Jo? Samozřejmě my máme rádi, když jako to dobro zvítězí, většinou to tak je, protože tím kořenem je ta iniciace, která se vydařila. Ona je, jakoby, řekněme, příkladná, proto se o ní vypráví. Ale
taky se to nikdy nepovedá. To jsou pak takový ty pohádky, které jsou trochu podivný. Někdy jsou to pohádky, čím jsou primitivnější, čím pochází z primitivnějšího prostředí, tím častěji vidíme, že, ta, že to podhoubí, ze kterého jdou, je, jak by se to řeklo, velmi často ta pohádka pro nás končí jako v mlze. Jo, ten Evropan přece nechce ten jasný konec, jo? Tak se vzali a potom teda tady věc to. Zatímco mnoho třeba sibirských pohádek nebo severských pohádek prostě končí tím, no a pak tam přišla mlha a už byla jenom mlha, jo. A to prostě to je, a Evropa není úplně spokojený, to se mu nezdá jako, jako to vyústění, který on jako očekává, ale pro toho člověka tam někde ze severu to je úplně v pohodě, protože prostě tam končí ten příběh a prostě on dál nepokračuje, protože ani ten rozvoj toho vědomí prostě taky dál nepokračuje. Proto je tam určitá nekompatibilita v tomhle směru. A možná by stálo za to říct, já mám takový příklad, který se mi zdá přesný, abychom si dovedli představit, jak ta mytologizace vlastně probíhá. V jedné studii jsem měl příležitost nahlídnout přímo do toho procesu, jo, protože tam byli, tam psali nějaký etnografové, kteří sledovali, studovali vlastně primitivní národy, že byli někde v době, kdy tam měla být svatba v tom kmeni. A stalo se tam neštěstí, ten ženich před tou svatbou byl na nějakém ostrohu, který byl kamenný, ale zároveň byl trošku z písku. Ten ostroh se s ním utrhnul, on spadnul, zasypalo ho to a byl mrtvej. Prostě, jo. Svatba se teda tím pádem samozřejmě nekonala. A tyhle ty etnografové a etnologové tam přijeli o 20 let později do toho stejného místa. A už se vyprávěl příběh o tom, že ten ženich pro tu nevěstu šel do nebe pro ty květiny, načež cestou ho potkal orel, který ho vynesl ještě výš až nad nebe a pak ho svrhl do pekel. Jediný, kdo říkal, že se s ním utrhnul břeh, byla ta nevěsta. A všichni říkali, jí neposlouchejte, ona zešílela tou bolestí. Tam to bylo vidět, jo? Jak ta mytologizace v tom kmeni samozřejmě už dávno ten příběh jakoby posunula do té archetypové roviny, roviny, zatímco teda paní, který se to zřejmě dotklo nějak, měla asi jiný plány, tak ta si to pamatovala dobře, jediná, ale byla považovaná za bláznivou. Takže pojďme se teďka dotknout toho, co je asi nejpodstatnější, proč rozumíme těm pohádkám, ačkoliv třeba někdy jsou pro nás záhadný, jo? Jako ten rozum se tam nechytá. Velmi často. Jo? Ty příběhy skáčou z jedné roviny do druhé, jo? Často jsou nelineární, jako podobně jako třeba sen, ale přesto někde v nás tomu rozumíme. Jo? Možná by stálo za to říct, že samozřejmě ten, ty archetypy, které se tam střídají nebo které se tam objevují, já se pamatuju a mluvil jsem o tom s víc lidma, teď jsem mluvil s jedním takovým mladým člověkem, který říká, pohádky vlastně nesnáším. Říkám, fakt to a proč? Jak tam jsou ty věci takový fakt zlý? To já nějak nemůžu. Jako. 17-letý mladý člověk je velmi vnímavý, citlivý, velmi inteligentní. Ne, já to nemám, já ty příběhy nemám rád. Prostě to zlo tam je strašný. Jo. A já si pamatuju na svoje první trauma při poslechu pohádek, kdy prostě tam někdo šel pro nějakou tu princeznu, byli ty tři chlapíci, že jo? Ten jeden se spustil do té studny, po provaze ho tam spustili, on tam teda šel, že jo, přemohl toho draka, pak teda tu princeznu přivázali na ten provaz, tu vytahli nahoru a takhle provaz hodili dolů. Já jsem myslel, že už se nenadechnu, jako. To přece není možný. No přece ne, takhle, teď pro boha, jo. Takže to jsou ty momenty, které jako v určitém smyslu jsou velmi krutý, nemluvíme o tom, že se tam sekají hlavy a já nevím, co všechno se tam jako odehrává. Jsou to často obrazy skutečně plné krutosti, násilí, temnoty, protože prostě tak je ta v tom světě duše a ducha, to je realita. Tohle je realita. Jo. Já vždycky mám rád ten příklad, který je dobrý uvést, když třeba matka se emočně utrhne na to dítě. Jo? Jarda to teďka říká moc hezky ve čtyřech dohodách. Říká, proč ten rodič řekne, zabiju tě tomu dítěti. Ale on to ani neřekne moc klidně. Jo? On to na něj prostě vysype dost hnusně. A pak jdou k psychologovi, protože dítě nemůže spát. Že jo? A říkají, on je v milujícím prostředí. V harmonickém.
Jo. To je zvláštní nedorozumění, jo, protože právě velmi často máme možnost sledovat sny dětí, jak se děti vyrovnávají s tím, když třeba matka se k ním chová takhle. Pro to dítě to není matka, je to čarodějnice, nebo je to sáň právě, jo, která vlastně v tomhle smyslu je chce zabít. Jo. Takhle se to ve snech dětí jaksi jako kompenzuje. Jo, jako někdo by řekl, já vždycky říkám ten příklad, který mám hrozně rád. Nějaký chlapík říkal, jak byl na přednášce někde, tam nějaká taková paní něco povídala. A on říkal, Ježíš, ta přestávka, on říkal, já jdu domů, se nedá poslouchat. A nějaký tam byl jiný, říkám, hej, já mám tady nějaký LSD, tak zkus to třeba. Třeba tě to začne víc zajímat. A on říkal, jo, takže nic od toho jako nečekal, ale tak si to jako nějak zobnul, a pak jsem teda šel sednout. A říkal, ty vole, předtím to byla nudná paní. Teď to byla čarodějnice prostě. Zaklínala ty lidi prostě, jak s ní šly ty vlny jako. Teď tady je koukám, rytíř, tamhle jo, nějaký takový jako, takový kůň tam takhle seděl. Jako. Vidím princezna, jo, princezna. Najednou přilítnul drak, vzal princeznu a odnesí pryč, jo. Já jsem říkal, jo, a on ještě říkal, já jsem to tam nevydržel, já jsem musel jako odejít pryč, jenže ono to v tramvaji pokračovalo. To vůbec jako nemělo konec. A já jsem mu říkal, vidíš, a kdyby si to viděl, jakoby, řekněme tím klasickým běžným úhlem pohledu, tak by si všiml, že nějaká dívka se stala duchem nepřítomnou. Jo, protože já, když jsem učil ve škole, tak jsem zjistil, že když přednáším, že jsem tam měl třeba vždycky 13 studentů a z toho bylo tak 11 žen. A já jsem už zjistil, že nemůžu na ně klást ten nárok, že by třeba příliš jako mysleli. Jo. No nemyslím to ve zlým, jo, jako, protože okamžitě přilítli ty draci a někam je odnášeli, jako, jo. Takže jsem vždycky musel právě zapojovat ty příběhy, aby jako si to zapasovali, oni ty svičku. Pak jsem mohl dát dvě věty, který nutí, a když jsem viděl, že ta jedna taková, aha, tak jsem věděl, že můžu pokračovat, jo, že zase nějakým příběhem. Takže toto je samozřejmě ta úroveň toho vědomí, toho vnímání, toho, jak to prožíváme, u který běžně nejsme svým duchem přítomní, ale mohli bychom si to líp třeba někdy uvědomit, jo? Že i náš život je vlastně iniciační příběh. Jo? Proto já tvrdím, že jsme přišli sice o iniciace, protože každá iniciace vlastně má tři základní stupně. Utrpení, protože představte si, že máte se z chlapce stát mužem. Tak ten rituál musí být postavený tak, že ten chlapec trpí. Ten chlapec trpí tím, že je chlapec. Jo? Jeho chlapectví musí stát nesnesitelným. Proto trpí jako chlapec. A jako chlapec zemře. Jo? Proto chodí do těch domů, že jo? Kam obchází tam šamani a volají na ně, že jsou mrtví a tak dále. To je další fáze, ta smrt. A to zrození, který přichází, už samozřejmě zrození toho muže. Jo, on musí splnit nějaký iniciační úkol, co já vím, někoho ulovit, nejlepší nějakého chlapa a sníst ho. A nebo teď už stačí třeba zvíře. A to, když dokáže, tak je muž. Jo, stal se lovcem, stal se tím, kdo je braný jako muž. Z našeho světa sice to zmizelo, ale já si myslím, že přeneseně základní škola, takzvaná základka, je to čistý utrpení. Jo. Vlastně tam marně hledáte smysl. Neboť tam vůbec nejde o vzdělání, ale o docházku. To už od Marie Terezie to v tom zákoně to je. Docházka. Vůbec není jako právo na vzdělání. Jo. To je povinná školní docházka. Takže čistý utrpení. Beze smyslu. Potom ta přichází střední škola. To je ta smrt, protože možná jste čekali, že když přijdete na střední školu, tak to bude lepší než na té základce. Takže umře naděje. Někde mezi druhým a třetím ročníkem. A pak máte dojem, že by mohlo nastat znovuzrození v té vysoké škole. Ano, to je opravdový znovuzrození, protože se znovuzrodíte jako ti, kteří konečně zjistili, kudy cesta fakt nevede. Protože vysoká škola vám ukáže všechno, co nemá smysl studovat. A teprve, když ji ukončíte, tak se můžete věnovat tomu, co vás někam posune. Takže máme to taky.
Jenže problém je ten, že to není vědomí a tím se to stalo vlastně symptomem. Jo? To je ten problém. Jo? Ta potřeba toho rituálu zůstává, ta potřeba toho přechodu zůstává. A ta duše to nutně vyžaduje, ale udělá to v obráceně. Jo? Tak jako třeba se říká, že když člověk nedopřává svojí duši zážitek smrti, tak ona si ho vezme jinak. Protože ho nutně potřebuje. Duše smrt potřebuje jako regenerační faktor. Takže bychom měli každou noc, když usínáme, prožít jako malou smrt. Občas bychom měli ukončit nějaký období a postupovat dál. Když to neuděláme, tak si duše vezme třeba skrze depresi. Jo, tu smrt. Ona si ji prostě vezme, protože ji potřebuje. A takhle vlastně, když si toto uvědomíme, tak si uvědomíme, co má na mysli Jung tím symbolickým životem a líp pochopíme, proč pohádky vyjadřují příběhy té duše. Jo. Samozřejmě, já velmi jsem přemýšlel, protože rozumíte, tady skoro není možný během toho krátkého času, který máme, uchopit komplexně to téma. Jo. To vlastně jako nejde. Ale napadlo mě, že bych zkusil jenom udělat takovou malinkou jenom průhled do typologie těch pohádek. Jo. Protože pochopitelně vždycky v těch pohádkách musí být to bytostný já. Okolo toho se točí. To je ten smysl, to je ten význam. Jo. Samozřejmě bychom měli vědět, že když ten hrdina hledá princeznu, tak to ten vlastně, jako ta duše toho muže, se chce spojit s tou animou. Jo, s tím svým vnitřním jaksi kódem. Zatímco teda, když je to žena, tak tam bude asi nějaký ten princ, to znamená nějaký princip, nějaký animus, s kterým ona se potřebuje spojit a najít ho. Jo? A samozřejmě ho integrovat, to znamená posunout ho na jiný stupeň, který bude samozřejmě odpovídat její potřebě vývoje. Ale k tomu vedou nějaký kroky, tak pojďme začít u těch jednoduchých. První, čím začíná duchovní život, je integrace stínu. Jo, tomu není možný se vyhnout. Stín je první nepřítel, na kterýho narážíme, a proto pohádky o stínu jsou velmi rozvinutý. Potkáme je úplně všude. A je velmi zajímavý rozdíl mezi pohádkami mužskými a ženskými. Marielu von France tam jako zdůrazňuje. Říká, že pohádky o mužském stínu jsou ohromně rozvinutý. Skoro by se dalo říct, že muži to mají líp jako tohleto, že jo, jsme takový jako bohatší v tomhle smyslu. Ženský stín v pohádkách je poměrně nerozvinutý, poměrně nudný a těch pohádek je hodně málo. Jo? Zajímavý je, nerad, že nám, že ženy to ještě pořád neberou jako kompliment, jo? Ale vlastně je to proto, že muži mnohem víc podléhají nebezpečí stínu. Skrze určitý typ intelektu, který mají mnohem rozvinutější než ženy. A proto jsou mnohem náchylnější odtrhnout se od toho stínu, potlačit ho, nejlépe zneskutečnit. Muž je schopen ještě 5 minut předtím, než vyvraždí rodinu, být úplně v klidu. On je nad věcí. Jo. A za 5 minut na to prostě všude jenom prostě katastrofa. Jo. Proto to, že muž je ohrožen, řekněme, nevědomostí o stínu, znamená, že pohádky, které ho učej, aby stín pochopil, integroval, aby ho prozkoumal, jsou mnohem rozvinutější, protože to mnohem víc potřebuje. Jo? Ta Marielle von France tam říká krásnou větu. Říká zatím, protože je to i proto, jo, že mužský vědomí mnohem víc připomíná světlo slunce. A zatímco ženský vědomí mnohem víc připomíná světlo měsíce. Jo. Jsou to jiné energie. Jo. Zatímco světlo slunce je vlastně, bych to řekl, ono vlastně jako rozděluje. Jo. Ono vlastně jako rozděluje od sebe věci. Ono ukazuje na rozdílnosti. Jo. Ono víc ukazuje na to, jak věci jako tady to jasný, tady to jasný, ta definice prostě. Jo. Jako to, co to mužský vědomí vyloženě potřebuje. To znamená, že to mužský vědomí svět spíše rozděluje a proto se může mnohem velmi snadno stane, že on si do dneška pamatuje na to, jak přišel tenkrát ten chlap, co rozbíjel týž svojí ženě tu hubu, až teda ona fakt od něj odešla. To si všiml teda, že něco není v pořádku. A když přišel ke mně, tak řekl, víš, čem je můj největší problém? Já jsem celkem věděl, že jo, ale... Ale zajímal jsem se o jeho názor. A on řekl, jsem prostě nejlepší. A to je to mužský vědomí sluneční. Jo? To je tohleto, prostě ono jako vlastně jako
dělá ty rozdíly, roztrhává věci. Jo. Proto ten stín může být mnohem, mnohem jaksi pryč z jeho vědomí. Muž vlastně, jak se říká, usiluje o dokonalost. A dokonalost znamená zbavit se stínu. Primárně. Samozřejmě vynikající jsou ty situace, kdy muž už se konečně zbavil stínu, pak je připraven na psychiatrickou léčbu. Že jo. Pomáč, jako, to je přesně ta chvíle, kdy, na kterou čeká ten stín. A jako některé příběhy naznačují, že stín potom nějak moc jako nešetří toho svého dokonalého jaksi pána. Proto doporučuji ten fakt tu pohádku od Andersena, jo, o stínu. Nebudeme mít dneska časí jako probrat, ale jako zatímco ženský vědomí je měsíční, tedy spíše jako nechci říct erotický ve smyslu jako erotický spodní prádlo, jo, ale je v něm ten eros, pravá podstata erotu spočívá v touze dotknout se duše druhého člověka. To je jako erotické. Touha dotknout se duše druhého člověka. To vám prádlo většinou nepomůže k tomu. Jako. Úplně. Jo. Potřebujete trochu jiné schopnosti rozvinout, abyste se té duše mohli dotknout. A protože ženský vědomí je takovýhle, je mnohem sociálnější, je mnohem jaksi, a tak je citovější, jo? To je stejné jako to myšlení. To myšlení jako vzduch, zatímco cítění jako voda, jo? Jakoby hutnější. Vlastně já vždycky miluju ty situace. A můžete to někdy vidět, když se setkají právě jaký ty třeba rodinný jako party, jo? To říkal výborně ten jeden chlapík prostě. Ženy okamžitě probírají vztahy, porody. Muži postávají. A moc nevědí, jak se jako zúčastnit rozhovoru, až přijde majitel a řekne, v garáži mám novou vrtačku. A ty chlapi řeknou, přiklepovku. Pojďte, já vám ji ukážu. Potom jedou spolu domů tyhle dva jako z toho večírku a ona říká, no tak hele, tak ona to opravdu to není jeho dcera, proto ona mu není podobná, to oni vyženil, teď vylíčí celý tohle, to jako. Muž řekl, a co jsi zjistil ty? Má skvělou příklepovku. Takže ten rozdíl je opravdu veliký a proto vlastně to ženský vědomí je spíš spojující, erotický a proto žena je mnohem víc ve spojení se svým stínem. Ona se od něj, jestliže se žena odtrhne od svého stínu, pak jedině proto, že se nechala vtáhnout do mužského světa, maskulinního, jakoby, jak se jim říká dneska, ty feministky, to, dneska už i feministky už jsou zastaralý, jo. Dneska už to můžou být barokní skříně nebo já nevím co. Ale rozhodně se nechá vtáhnout do úplného nesmyslu, tím se odtrhne od svého ženství a pak může mít ty projevy, který má ten muž. Jo. Přesto bych řekl, že její přirozenost jí pořád chrání víc než ta mužská, jo, která, jak říkám, on to hezky říká někde Jung, zatímco muž usiluje o dokonalost, žena usiluje o úplnost. Jo. A ono taky, když jsme teda u toho, jo, teď je ta chvíle, kdy se to může prozradit. Proč si muži myslej, že jsou ženy nepochopitelný. Od mužů to slyším tak často, že jsem se tím začal zabývat, tuhle otázkou. Teda nejdřív řeknu ten jediný vtip, který jsem v životě vymyslel. Jo. Proč si ženy myslí, že muži jsou ješitní? Protože ženy nemají dobré pochopení pro mužskou dokonalost. Když jsem tohle vyprávil svojí bývalý ženě, tak řekla, to je pěkně blbej vtip. Já jsem říkal, je skvělej, protože míří do obou táborů. Ona řekla, ne, to je vtip o mužský blbosti. Tak jsem pochopil, že jsem ho vymyslel dobře. Proč si muži myslí, že se ženám nedá rozumět? Jo? To je ohromně zajímavý. První, kdo mě navedl na dobrou stopu, byl Jung, který říká, on je taky složitý, jo. Muž se totiž domnívá, že když tu ženu má sexuálně a tím ona je u něj na prvním místě, jistě víte, že často se rodinný vztahy hroutějí právě po narození dětí, protože ten muž vlastně už, teda on, ne, že by předtím byl na prvním místě, ale aspoň si to mohl si to myslet. Pak už si to ani myslet nemůže. Jo.
bolestně na to naráží. Takže on je přesvědčený, mám jí sexuálně, tím ona je u mě samozřejmě na prvním místě. Já jsem znal jednoho chlapa, který byl neuvěřitelný děvkař. A fakt až takovej, že třeba za ten den ty ženy měl třeba 4 nebo 5. A já jsem mu říkal, hele, jak ty to máš, když se třeba potom vracíš domů, jako třeba, jako trápí tě to nějak, nebo máš nějak? On říkal, jsem s tou, která tam právě je. Naplno. Ty vole, já jsem říkal, to bych chtěl někdy umět. Takže on to má takhle. Jo, mám tě sexuálně, jsi na prvním místě, to znamená, já jsem taky na prvním místě, jo? Protože jako předpokládám, že každý má stejnou psychologickou rovnici, jako mám já. Že? Proto babička moje řekla, že až budou všichni jako ona, tak svět bude v pořádku. U té ženy je to opravdu trošičku složitější. Ona má vlastně to pole rozprostření, jak jsem se tady snažil ukázat, do toho citově sociálního, takže pro ní je důležitý to její pole. Patří do toho její rodina, ze které vyšla. Samozřejmě, že do toho patří i ten manžel, to jako ne, že ne, jo. To už musí být hodně špatný, aby jako šel z kola ven. Ale jsou tam děti, jsou tam i psy, kočky, jsou tam přátelé, jo? Celý to pole, ona chce mít v harmonii a to je její dominanta, jejího, jak si takhle ona uvažuje. Proto ona ví, že není podobný, protože byl z jiného toho manželství. To ten muž samozřejmě nikdy nepochopí, stejně tak jako nikdy nepochopí, spíš na to narazí, že není na tom prvním místě. A proto usoudí nakonec naprosto logicky, že žena je divná. A že se jí nedá rozumět. Snad jsem aspoň objasnil určitý typ nepochopení. Bohužel se obávám, že tomu ženy zase budou rozumět líp než muži, ale holt, netvrdím, že tohle spasí lidstvo, jo? Tady to, co jsem tady teď řekl. Ale snad to pomůže aspoň těm jako vnímavějším mužům, že nebudou tak traumatizovaný z toho, že třeba já jim vždycky říkám, ty vole, jestli seš někde mezi kočkou a psem, ty vole, buď jako šťastný, jako. Furt seš ve hře. Takže, když se vrátím k tomu stínu, pohádky o mužském stínu, vynechám teďka o tom ženském, snažil jsem se vysvětlit, že ženy, ne, že by jako nebyly vůbec ohrožený, ale pokud je žena ženou, stín ji neohrožuje. Je to taky ostatně důvod, proč za prvý, žena mnohem snadněji a ochotněji dá průchod sračkám, když jsem se ptal svojí milý, proč je hnusná jenom na mě, tak řekla, proč na tobě mi záleží. Jo? Jsem říkal, to víte, jsem bohužel taky jenom muž, takže je to pro mě obtížný. Jako něco ve mně to chápe, ale je spousta rovin, který to skutečně vůbec jako nejsou schopni akceptovat. Taky jsem si řekl, že je nějaká divná. A to si myslím, že jsem celkem docela dobře ještě před kočkama, ale... Takže je některé věci skutečně jako obtížné jako pochopit, ale ten muž vzhledem k tomu svému diskriminačnímu vědomí, ten stín je schopný opravdu odtlačit hodně a proto pak potřebuje ty pohádky, aby uviděl, pocítil, co je ten stín. Typické pohádky o stínu jsou vždycky o nějaký mrtvole nebo o někom, kdo je jako schnilej. Jo? Jako velmi často hrdina přichází do města, na poli leží mrtvola. Jedna z nejslavnějších pohádek, takových jako krásných, toho minulého století je 7 statečných. Možná si vzpomenete, že začíná úplně stejně. Jo? Jsou tam 2 hrdinové, který někam přicházejí a tam je mrtvola. Nemůžou jí pohřbít, protože to byl Indián a přece na tenhle ten hřbitov se Indián pohřbívat nemůže. To znamená, hrdina přichází a hrdina je ten, který tento problém zvládne. Všichni ostatní ho samozřejmě nemohou zvládnout. Proto je to výlučný, jo? Proto se ten příběh vlastně vypráví. Tak ten hrdina přichází a ptá se, proč tam leží ta mrtvola? Nebo proč ho není možný pohřbít? Obecný úzus říká, protože to byl žebrák, a nejsou žádný peníze na jeho pohřeb. Tyhle ty říkají, je to Indián, nemůže být pohřbený s náma na společném hřbitově. A jistě víte, že ten hrdina se odlišuje od těch ostatních právě v tom, že tomu stínu, protože toto je stín, který všichni přecházejí pohrdavě,
Jako něco, co by tu jako nemělo být. Co to vlastně smrdí, vadí nám to. Nechceme to. Ale hrdina, protože on je připraven integrovat stín, zachová se ke stínu naprosto odlišně. On mu na rozdíl od všech vzdá úctu, respekt. Jo, on mu dá prestiž. Jako. Udělá něco, co se běžně nedělá. Možná jste si všimli, že když je někdo takovej nekňuba, málo kdo mu vzdává úctu. Nekňubovi nevzdáváme úctu. Ne, je to nekňuba. Jako, no. Jednou se ptali nějaký holčičky, proč ty děti v té školce jí tak bijou. On řekl, já se tak smutně tvářím. Myslíte, že někdo přijde, když se tváří smutně a jako jde potěšit? Ne. Heizlerem. Jo, je to běžný. Instinktivně se takhle chováme, jo, k tomu stínu. Ale ten hrdina to udělá jinak. On prostě vzdá úctu tomu stínu, proto se stane to, co se stane, že vlastně ten, když on pak pokračuje, on tady dá peníze, řekne, mám, to jsou všechny moje peníze, pohřběte toho mrtvého. Tyhle ty dokonce ještě riskují život, že jo. Jo. Tak jestli jste si toho všimli, tak to je strašně zajímavý. V těch sedmi statečných oni dva jediný přežijou až do konce. Tyhle dva. Pak je tam ještě ten mladej, on vlastně reprezentuje taky trošku něco jako stínovýho, jo? Takovej trošku jako takový klouček. Ale ten se vrátí zpátky, že jo, k těm indiánům. Ale tyhle dva jsou jediný, který na začátku a na konci furt jako jedou. Jo? Jako i tam, jako kdyby ty, nevím, kdo to psal, ale jako kdyby měli smysl pro archetypovou jaksi logiku věci. Takže ten hrdina zaplatil pohřeb, pokračuje dál. Pardon? Ale já vím. Vychází to ze sedmi samurajů, říká Honza. A když už jsme u odboček, tak vám musím říct, že když byl člověk vyhnán z ráje, tak aby se tam nemohl vrátit, tak to hlídají cherubíni. Děkuji. Takže ten hrdina pokračuje, k němu se přidává zvláštní člověk, takovej není mu moc vidět do tváře, ale ku podivu rozumí zvířatům. Rozumí řeči zvířat. Když se dostane někde do úzkých, on najde cestu. Jo, když potřebuje někde pomoc, on mu pomůže. Jo, on ho najednou doprovází a je to vlastně ta zpráva, je tohle to vysvětlit modernímu člověku, zvlášť teda muži, že není chyba, když ze svého stínu udělá svého partnera a přítele. Jo, on vám to i odkejve, jo. Pak stejně žije to stejný, co žil předtím, jo. Trvá mu to 40 let, než vůbec pochopí. Já se pamatuju, ke mně chodil chlap 5 let. A největší jeho problém byl stín, samozřejmě, jo. O stínu jsme se bavili 5 let. Po 5 letech jsem zjistil, že už to začíná chápat, protože řekl, já vůbec nevím, o čem mluvíš. Což říká, konečně prostě, konečně jsme se prokutali trochu dál, než za šedou kůru mozkovou, než za ty definice. Takže vlastně ty pohádky v tomto smyslu vedou k té integraci stínu primárně tudy. Samozřejmě ten stín už potom ukazuje dál tu cestu a řekněme, že protože bohužel, jak říkám, musím být trochu stručnější, tak zbytek najdete v té knize tam někde. Snad jsem vás navnadil. Samozřejmě, že jestliže žena nemá problém se svým stínem, nějaký zásadní, tak pokud teda ženy prožívají něco, co je ohrožuje, co vnímají jako nepřátelský, ničivý, agresivní a destruktivní, tak je to animus. Animus je vlastně ženská část, teda mužská část ženské duše. Mnoho žen ještě dneska zůstává v blažené nevědomosti a to jsou právě ty ženy, které svému muži umí připravit opravdové peklo. Vše v tom nejlepším úmyslu. Já miluji takový ten příběh, co mi vyprávil, je fakt zatím nejlepší, se kterým jsem se setkal, proto ho opakuji. Když přišel můj kamarád opravdu rozhozený, a říkám, to je, co se stalo? A on říkal, no tak pojď. No vidět, konečně, viď? Když mluvím o tom, že třeba spřátelit se stínem, děje se to takto. Ano, cvik jsme právě předvedli.
On přišel úplně rozhozený a já mu říkám, ty, co se stalo? A on říká, ty, to si prostě nedovedeš představit, jo. Celý den s mojí ženou, od rána až do té doby, než jsem musel do práce, jsme dělali na zahradě. Snídaně, práce, oběd, práce. Já si beru kabát, jdu na vlak, který mi jede za 10 minut. A ona řekne, a ten Credence, jako ten Credence, jako teda, jako bude ten Credence. A on řekl, já jsem skutečně v tu chvíli vůbec nevěděl, co mám dělat. Jo. Mohl jsem samozřejmě nejít do práce a věnovat se Credenci. Mohl jsem se rozplakat. Mohl jsem na ní začít křičet. To nemělo dobrý řešení, prostě. A říkám, já to vidím. Pak bylo výborný. A já jsem říkal, a víš, co to je? To je právě anemus té ženy, který, samozřejmě, on je maskovaný do nevinnosti ženské. Jo? Pochopitelně. Jo? Neupozorňujte ženu na to, co dělá její anemus, protože nebude chápat, o čem mluvíte. Jo? To, jak ženy umějí jaksi obraným způsobem nerozumět tak jednoduchým věcem, jako je například, proč mluvit o kredenci, když muž právě jde do práce. Poté, co celý den jsme byli spolu. Nevysvětlujte to svojí ženě. Jo. Nechtějte, aby to chápala. On říkal, když to jako se uklidnilo, já jsem říkal, hele, to je jasný, výbuch musel být. Jsem zvědavý, jak brzo přejdete k faktům. A až k těm faktům přejdete, tak se jí prosím tě zeptej, proč to takhle proběhlo. A opravdu, to se nedalo říct líp. On jí řekl, můžeš mi říct. Teď už klidně, jo. Teď už mluvíme klidně. Jsme těch faktů. Proč? Když jsme celý den byli spolu. Proč jsme nemohli od rána mluvit o kredenci? Já jsem se bála. Můžeš mi říct, čeho jsi se bála? Že se budeš zlobit. To je přesný, jo? Ten animus je tam schovaný celou dobu, protože ten muž celou dobu je v bezpečí. Kdyby se totiž začalo mluvit o kredenci o 4 hodiny dřív, tak se probral kredenc skrz naskrz. Ale o to animovi vůbec nejde. Animus čeká, až muž bude nechráněn, protože má připravené své kopí a tomu vrazí do ledvin prostě. Jo? A to je přesně ta chvíle, kdy za 10 minut jde vlak, on nemůže dělat vůbec nic prostě. A to je ta chvíle pro kredenc. To je animus, jo? Je to taková určitá, ne úplně rozvinutá jako rovina mužská, logos, jo, v ženě. Působí jiný problémy, o kterých naštěstí žena většinou neví, trpí tím jenom ten muž. Například, když hovoří třeba o něčem, čemu žena říká názory, v horším případě tomu říká pravda. Jednou jsem mluvil s jednou svojí klientkou a už jsem jí trošičku začal poznávat a říkal jsem jí, hele, jak skončily všechny tvoje vztahy? Ona řekla, vždycky je ukončil muž. Jsem řekl, to se vůbec nedivím. Ale jak je ukončil? Ten muž řekl, a říkala, že to je zajímavé, že všichni ty muži použili, neříkám, že stejný slova, ale všechno bylo ve stejném významu. To nebyla jenom pravda, to byla drtivá pravda. Ta žena měla vždycky drtivou pravdu. Což ten muž samozřejmě chvilku zvládal a pak prostě i muži mají pud sebezáchovy, takže unikli. Tedy, kromě toho, že je v tom jistý typ agrese, je v tom ještě nějaký jako já bych to řekl takhle, jo. Samozřejmě, kdyby žena, což se jí někdy stane, jo, když s tím animem pracuje, mi říkala jedna ta žena, to řekla nejlíp, jo. Říkala, já jsem, když jsem o tom nevěděla nic, tak jsem říkala ty nehoráznosti v domnění, že to je pravda. Dneska už, když to říkám, tak vím, že to je nehorázné. To je velký posun. A já jsem jí říkal, vydrž ještě 20-30 let a už to ani neřekneš. Takže řekněme, že neříkám animus samozřejmě zprostředkovává ženě mnohem zajímavější úrovně, jo. Ale na té úrovni, kde se většinou objevuje v pohádkách, samozřejmě jde o jeho integraci, to znamená, že se tam objevuje tenhle ten
jo, pokleslej, ten nebezpečný, ten démonický, ten, který ho je třeba vlastně nějak integrovat, nějak ho zpracovat. Je teda hrozně zajímavý, že v těch pohádkách, to znamená, že má podobu démona. Jo, má podobu démona, který pronásleduje tu ženu. Tam je jeden z těch základních návodů, který je v tomto smyslu ženě poskytován, je, a ještě teda, nebudu ještě mluvit teďka o tom řešení jako takovým, protože velmi často jsou pohádky, které zobrazují právě určitý druh jako zhypnotizovaného vědomí, který ta žena v sobě má. Možná víte, že velmi často jsou, myslím, že Deváté srdce třeba od Herce. V tomhle smyslu je velmi, velmi dobrá pohádka. Protože ukazuje, že ta žena možná si myslí, že má pravdu, ale vlastně má v sobě určitou zhypnotizovanou úroveň, kterou právě řídí ten animus. Jo. A proto ona odmítá ty nápadníky a dává jim ty neproniknutelné otázky, které oni nemůžou vlastně jakoby zvládnout, protože o to a tam ani nejde. Já se třeba pamatuju, že jeden muž, který navazoval vztah se svojí ženou, mi líčil takovýhle sen. Moje žena, moje nastávající, je v nádherném selském stavení jeho českého typu, takže nádherná, takový ten pažit tam vevnitř, jo. Ona tam sedí, dělá ženské práce, něco vyšívá. Vždycky je dobrý, když žena umí vyšívat. Kolem ní však pobíhá velmi zuřivý pes, který mi nedovolí se k ní přiblížit. Jo. A to je ten problém, jo, který pak ukončil samozřejmě i ten vztah. Tomu muži to trvalo jenom 15 let. Jako. Než zjistil, že se psem se fakt nedohodne. Tady je to třeba velmi často v tom, že ta žena, ta princezna, zadává ty nesplnitelné úkoly a jistě víte, že ona potom ve spánku je přenášena k tomu arcidémonovi, což je ten animus, který jí dává ty háranky pro toho ženicha. Jo? Tedy mohli bychom říct, nevědomí nechce, aby došlo ke spojení s vědomím. Ta transcendentní funkce. Počkáte nebo nepočkáte? Jestli nemyslíte pohádku o Janovi a jeho podivuhodném příteli. Myslíte u toho stínu? No, u toho, jaký to přenáší, protože... Tam je to taky. Deváté no. Srdce, tam nejsou hádanky. Tam princezna nedostává hádanky. Jo, jo, jo. Princezna ne, ona je dává těm nápadníkům, ne? Taky ne. Jo, jo, jo. Je úplně jenom v tranzu a... Ale je zhypnotizovaná, že jo? A někam se někde se pohybuje... To je u toho Jana. No, ale ono, tohle je totiž, tyhle těch pohádek najdete mraky. Jo, já jsem tady nechtěl ty konkrétní pohádky říkat, jo. Tam jenom si pamatuju, že tam to bylo zajímavé, že vlastně ten, kdo to řeší, potom má ten pláští neviditelnosti, to znamená, že vlastně podaří se mu tam jako nenápadně, což není moc jednoduchý, protože ten animus to nemá rád, jako jo, když tam vlastně je někdo, kdo ho vidí. Jo. Ale říkám to, tady teď, já se pokouším mluvit na té nejobecnější úrovni. Takže tady je ten démon, který vlastně říká ty hádanky. To znamená, on nechce, aby došlo k tomu propojení a mám dojem, že tam je zajímavý to, že nakonec se tam taky ten někdo pronikne, že jo, a on slyší ty hádanky a nakonec on řekne, ať si myslí tu moji hlavu, že jo, kterou nikdo vlastně si nedovede ani představit, on mu ji rovnou uřízne a hodí ty princezně pod nohy, což vypadá samozřejmě velmi brutálně, ale je to vlastně ten způsob, kterým ta žena odkládá tento typ myšlení. Jo, ona odkládá tento typ myšlení. Můžu vám říct, že v analýze jeden z nejtěžších momentů, a zažil jsem ho vzácně, je moment, kdy ta žena se na toho anima může podívat přímo. Většinou je to stejný jako, podle mě nejkrásnější pohádka vůbec, je Paná Netvor. Jo, ta je klasická v tomhletom smyslu. Ten Netvor je samozřejmě ten animus. Víte, že, a to ten Herz taky dokázal skvěle, že když tam dojde ke kontaktu byť bezděčnému, tak vždycky se zličťuje. Ten animus, jo? On vlastně jako v tomhle smyslu někam postupuje. Až tam je ten moment, kdy ona ho už uvidí přímo, samozřejmě se zděsí a v tomhle případě následuje ten regres, jo? Ona se vrací do toho otcovského domu. A já jsem zažil asi 4x v celé terapii, že ta žena byla tak pokročilá, že toho anima uviděla. Často je to ve snu, jo? Je to, zkuste si představit, to skoro jako nejde, jo? Že by ta žena, která čím víc je tam ten animus přítomný, tím víc ona ničí, jo? Ona nejvíc ničí ty, který miluje. Jo? Nejvíc. Proto ty děti utečou na druhý konec vesmíru. Prostě, jo? Ona je ale miluje. Jo? Mám dojem, že nejkrásnější takováhle situace byla jednou v té poště pro tebe. Kde nějaká snad paní
Ano, ona byla ta, která tam povolala ty svoje děti, který před ní utekli a 30 let s ní nemluvili. Ono to skutečně by člověku, jako v oko by nezůstalo suchý, když to ta paní říkala. Opustili mě, nemluví se mu, nemají mě rádi. Všichni diváci byli na její straně samozřejmě. Jak můžou být tak cynický ty děti? Do chvíle, než teda ta stěna se jako odešla, protože oni nevěděli, kdo je volá. A teď viděli tu matku. Ty děti řekly, pardon, nám už to, co jsme s ní zažili, fakt jako stačilo. Pořád ještě se zdálo, že ta paní je ubohá oběť do chvíle, než animus v plném květu začal vysílat kletby, řev, opravdu jako, to byl klinický případ. To byl klinický případ posedlosti animem. Jo? Tam to bylo možné vidět. Myslím si, že si to můžete možná i naklikat, to v nějakém archivu bude. Jo? Z toho šel čistý děs. Jo? Takže kdyby náhodou někdo pochyboval o těch, tam teda je to bylo opravdu jako, tam by bylo spíš potřeba ubírat. Jako, jo? Takže tam to vidíte, jo? Že ten animus vlastně je opravdu ničivý. Samozřejmě, jestli si myslíte, že ta paní to byla schopná uvidět, tak na to rovnou zapomeňte. Jo? Aby žena mohla uvidět ničivý způsob, kterým ona, respektive její animus, působí na její okolí, musí být už hodně, hodně pokročilá a tehdy se opravdu zděsí. Jo? To je podle mě skoro nejlepší, co se té ženě může stát, že se vyděsí téhle síly. Že se jí opravdu upřímně vyděsí. Pak je připravená s tím opravdu začít něco dělat. Je to stejné jako v té pohádce, jo? Když ona se mu podívá vlastně do té tváře. Samozřejmě, že ještě je tam ohromně zajímavý. V těch pohádkách možná si vzpomenete, je něco, čemu Marie Louis von Franz říká magický útěk. To je něco, co jako když chlap utíká, to není moc dobrý, ale když žena vezme nohy na ramena, tak je to velmi dobrý. Jo? Je to takový to, co jsem já říkal té paní. Příště už to ani neřekneš. Vydrž 30 let a už to ani neřekneš. Psychologicky je to ten moment, kdy žena má opravdu velkou touhu uplatnit tu pravdu. A prostě si tu touhu nechá zajít. V pohádkách se to projevuje jako magický útěk. Jo? Je to strašně zajímavý. Řeklo by se taková banální věc. Jo? Taková hloupost. Jo? Přitom taková blbost. Pohádka ku podivu, takovejhle krok zobrazí jako magický útěk. Objevuje se démon, ona se dává na útěk. První, co dělá, zahazuje různý předměty. Jo? Třeba hřeben. Vyroste les, démona zbrzdí. Jo? Ta Marie Louis von Franz to vysvětluje tak, že ona uteče bez přemýšlení. Jo, to ženy nerady dělají. Že by si to ani trochu nepromysleli. Ne, prostě bere nohy na ramena rovnou. Jako jo. Démon se zbrzdí, pak ona zahodí třeba zrcátko. Že jo. Tedy ani jako... jsem si koupil auto, který původně koupil Bundeswehr. Jo. A na místě pro spolujezdce na tom stínítku není zrcátko. Němečtí vojáci ho nepotřebují. Ale vždycky, když v tom autě jde nějaká žena, tak prostě... Tak si vzpomenu na tuhle pohádku. Protože ani tohle, jak si... I toho se ta žena vzdá. Jo, myslím ve smyslu jako... Já sice utíkám, ale přece jenom... Nejsem mám někde trošku nějaký... Ne, prostě. Jezero, démon se zbrzdí, pak zahodí přívěšek od matky. To znamená, že i ten... Mimochodem, víte, proč jako nemají muže rádi, když žena jede za svojí matkou? Myslí se tím tchýně. Ona se vrací v továrním nastavení. Takže i toho se ta žena vzdá. Jo? Zahodí přívěšek od matky prostě. Jo? Zajímavý je, že démon na to následuje požár, že jo, který značí tu emoci, která tam zatím je skrytá. Démon je zase zbržděný a když si žena myslí, že už jí ten démon zničí, tak se ohlídne a tam je lidská bytost. Která říká, jsem to já, ten démon, a jenom díky tomu, že si tohle udělala, jsem se mohl proměnit v toho lidského tvora. Já z toho vždycky vyvozuju to psychologické ponaučení, které pro někoho může být velmi komplikovaný, zvlášť pro moderní ženy. Že vlastně všude tam, kde vašemu vědomí ten animus vnutí tu agresivitu, tak jste ztracený. Protože
pokud byste, já neříkám, že animus je nepřítel, to rozhodně ne, ale nerozvinutý animus nepřátelský je. Ne. Ne, já jsem jenom chtěl podrážit trošku ještě víc vašeho anima. Já jsem nechytla přerod, díky čemu on se stal tím člověkem, že ten démon se stal, jako já jeho uchytla, než bych vás neposlouchala. Tím procesem, ve kterým vlastně ona skutečně jako odolávala tomu jeho útoku, jo? Když to vezmu zase znovu do té lidské řeči, ta touha uplatnit svoji pravdu, o níž už ta žena mnohokrát zjistila, že nakonec ten muž radši, Max Frisch myslím, že má nějakou povídku, o tom muži, který poměrně těžko snášel, když se ho žena ptala, kde byl. A jednoho dne, když už znovu přišla tahle ta otázka, tak ten muž se zvedl, oblékl se a odešel. Doma potom nebyl 15 let. Pak se vrátil opálený, osmahlý, s tropickou cestovní helmou. Přinesl dárky dětem a hezky si s nimi hrál. Žena připravila nějaké jídlo. A zdálo se, že všechno bude v pořádku. Přesto však si žena nemohla pomoci a mezi kávou a moučníkem ta otázka přišla. Můžeš mi prosím tě říct, kde jsi těch 15 let byl? V tu chvíli jsem už zvedl, nasadil si tropickou helmu a už ho potom nikdy neviděla. Tak to je přesně ta situace. Jo, to je přesně ta situace, která právě není tím řešením. Zatímco, když ta žena se opanuje, já nejvíc miluju to, jak říkal jeden kamarád, že jako přišel domů, když sousedku odváželi sanitkou. Jo. Protože jestli teda byste chtěli opravdu na něčem vydělávat, tak vám doporučuji právě tu mužskou ješitnost a ženskou zvědavost. Jo, to je to, co dělá ten animus. Jestli byste zapřehli do dobrýho kočáru ženskou zvědavost, tak vyděláte strašlivý peníze. Jo. Samozřejmě nechutným způsobem, jo, ale jako žena tomu neodolá. Jo. Přišel domů, viděl, jak sousedku odváží sanitka a tam byla ta jeho žena. Že? A ona kouká z okna a říká, to mě zajímalo, co se tam stalo. A on jí říká, náhodou to zrovna vím. Sousedka skolabovala, zavolala jí sanitku, takže jí teďka odvážejí. Ona koukala, jak odváží ta sanitka a říkala, do jaký nemocnice asi tak jedou. To je to, jo. Tomu se prostě nedá odolat. A právě proto ta pohádka ukazuje ten magický útěk jako to řešení, tu cestu k tomu, právě tomuhle odolat, jo. Jako napadne vás tady větší, samozřejmě vy nevíte, že to je blbost, je to pravda, co vy máte teďka, jak potřebujete říct. Ale tak to neříkejte, jo, zkuste to je skvělý cvičení, jo. V pohádce tomu odpovídá magický útěk, jo, proto jsem to řekl. Ono to napůl vypadá jako banální situace. Banální situace prostě. Žena se prostě opanovala. Pohádka to ukáže jako ohromný symbolický krok, jo, který osvobozuje anima. Protože přesně, že jo, žena potřebuje, aby její animus z toho primitivního, z té primitivní fáze stoupal vzhůru. Vždyť on původně, animus je vlastně takový rváč. Jo, takový, původně je to pes samozřejmě. Jo, původně je to pes, zuřivý pes. Pak je to rváč, ten, co má tu pravdu, ten loktář, jo, co každému jako to vytmaví. Nenech to, jestli nenechám líbit. Jako. No, pak, když se to podaří, jo, tak se posune vlastně na úroveň, která je strašně zajímavá, kdy ta žena už vlastně je schopná nějakého záměru. Jo. To znamená, vlastně ona už jako má nápad, kudy by dál její vývoj mohl se ubírat a skutečně je schopná dělat i kroky, které tam vedou. Jo. Já někdy říkám těm ženám, když už jako máme fakt dobrý vztah, tak jim říkám, to, že jste jaksi už pokročila ve vývoji svého anima, poznáte podle toho, že máte myšlenku a vy z té myšlenky vyvodíte konkrétní krok. Jo? Vím, že to někdy trvá zase dalších 30 let, než jako ta žena pochopí, co jsem jí to vlastně řekl. Jako jo? Ale už jsem taky byl u toho, že to i pochopila. Jo? Někdy i dřív. Takže to je ten záměr, jo? To je ta schopnost toho anima mít záměr. Pak je samozřejmě už ta úroveň, která už je velmi vysoko, to bývají ten animus typu muž slova, muž ducha,
Jo, jako proto ty ženy pak milujou takový ty, ty jako, neříkám, že jenom básníky, spíš takový ty inspirovaný. Jo, on to tak hezky říká, on to tak přesně říká. Ona samozřejmě neví, že on to třeba neříká, on si to třeba i myslí, jo. To pro ní už není tak podstatný, ale říká to přesně. Takže to je už velmi vysoká úroveň a samozřejmě nejvyšší úroveň je úroveň ducha. Tam už by se dalo říct, že ten animus pro tu ženu už udělal nejvíc, co pro ní mohl udělat. Jo? Často to bývá na hranici smrti, když vlastně se objevuje to prozření, jako jo, prozření. Tam bych řekl, že už animus udělal práci, kterou měl udělat. Jo? Ta žena, neříkám, on nikdy není úplně integrovaný, ani ta anima asi nemůže být nikdy úplně integrovaná, ale už to není peklo. Naopak. Jo? Myslím, že se tomu v Anglii říká dáma. Jo? To je dáma. Žena, která integrovala anima do této úrovně. A děje se to, to chci teďka zjednodušit, že teď snad to bude srozumitelnější, co chci říct, že právě ten animus tomu ženskému vědomí, protože on je yangovej, vnucuje ten yangovej přístup. Protože on jiný nemá. On jiným nedisponuje. Ale ta žena, jak ty pohádky ukazujou, musí udržet ten yinovej. A v tom je to kouzlo. To je na tom to nejtěžší. Jo, nenechat si vnutit, protože jakmile vám, ne, teď jsem řekl to slovo protivník, snažil jsem se vysvětlit, že to v určitý fázi je protivník, ale vlastně směřuje vás tímhle tím negativním způsobem k tomu probuzení. Jo. Takže to ve své podstatě protivník není, ale neodpustí vám nic. Jo. Klidně ze ženy udělá takovou tu šinou alkoholičku. Jo. Bude jí ničit tímhle způsobem. Takže v momentě, kdy jak se, a bude vnucovat teda ty yangové prostředky. Jestliže ta žena je dostatečně silná a vědomá, tak ona na ty yangové prostředky nepřistoupí, ale bude to řešit jinově. Ženstvím. Změkčí. Zpomalí. Mírně jako zmírní. Zmírní, jo? Je nádherná kniha, dokonce už mi dvě ženy psaly, že si to přečetly a že jim to teda pomohlo. Většina, když jsem se jich pak ptal, no a moc jsem to jako nechápala. Ale tyhle dvě mě moc potěšily. Ta kniha není vůbec psychologická, jmenuje se Soukromý život Heleny Trojské. Napsal nějaký anglický takový humorista, Erskine se jmenuje. A je to příběh o Heleně, co následovalo po dobití Troje. A je to nádherný. Je to, jestli chcete příklad tohoto postoje, tohoto přístupu, tak si přečtěte tuhle knihu. Věřím tomu, že další dvě to třeba osloví. Ona totiž zůstává velmi ženská, když ten její muž přijde s tím mečem jí zabít, tak ona se vůbec nebrání. On tak jako svěsí ten meč a řekne, cestou domů si to vysvětlíme. To je první moment, jo, ve kterým ten animus už jako krotne. Jo, kdyby mu řekla, ty vole, jsem tak ráda, že jsem tak dlouho neviděla, tak asi jako myslím, že by meč jako úplně neochabnul, jo. Ne, ona se prostě vůbec nebrání. Pak lidi, jede tou lodí, všichni na ní koukají, že ona za to může. On, díky ní zemřeli ty lidi, jo. Ty její komorný, pak jí řeknou, a když vidějí, že ona nepřijímá ten, to stigma té viny, tak jim to začne vrtat hlavou, jo. Pak je tam ten moment, kdy je tam ta otázka, jako proč si to vlastně udělala, že jo. Ona řekne, poprvé v životě jsem se cítila jako žena. To jsi nevěděla, jak to dopadne? Věděla. Bylo mi to jedno. Kdyby po druhý mohla, jdu do toho znovu. Jo? Odzbrojuje to okolí. Úplně odzbrojuje. Protože vlastně nad tím ten rozum zůstává stát. Ale ta síla, ta vznešenost, to ženství prostě změkčuje veškerou agresivitu, která by tam v tom okolí byla. Prostě. A naopak budí velkou úctu a velký respekt. A to je ten způsob, kterým ten animus krotne a zraje. Jo, on díky tomu může jaksi zrát. Zdržel jsem se u toho víc, než jsem původně chtěl, ale asi to bylo zapotřebí. Samozřejmě, že podobné příběhy jsou příběhy o ženské animě. To je ta plavovláska, jo, to je vlastně ta princezna, která má být zachráněná a vysvobozená. Pochopitelně, že rovnou řeknu, když už jsem tady u tohohle toho srovnání, že muž vůbec jak si nepomůže, když by snad přistupoval k animě podobně jako žena k animovi. Jo? To určitě ne. Naopak, jak řekl Nietzsche, když jdeš k ženě, nezapomeň bič. Ale
On ti možná myslel nějakou ženu, jo? Ne, ne, ne. Na animu je potřeba jako takhle, jako. Že muži si to pletou. Pletou si svoji ženu se svojí animou a to způsobuje mnoho, mnoho poměrně vážných nedorozumění. Když muž vůči animě uplatní ten svůj yang, protože meč mužova vědomí je ta yangová síla, kterou rád uplatňuje na druhý lidi, ale měl by ji uplatnit primárně na animu, na tu svoji animu, která ho samozřejmě korumpuje. Jo, proto v těch pohádkách to takhle je. Jo? Proto tam je ten drak. Jo? Proto tam je nějaká chtonická síla, která pohlcuje vlastně princeznu a království a všechno možný. Jo? Jako protože vlastně ta anima toho muže je jaksi nenasytná. Myslím, že nejlepší je ta pohádka o tom rybáři. Jo? A o té jeho ženě. Jo? Typický příklad, jak si tý animy, jo, která sice dostala tohle, ale to jí nestačí a chce tamhle to, ještě tamhle to, ještě tohle to, ještě tamhle to. A on chudák, já znám těch příkladů bohužel i ze života poměrně dost, muž si myslí, že když vyhoví svojí ženě, tak bude mít doma klid. Jak na tohle přišel? A primárně samozřejmě to dělá, protože není schopný tohle uplatnit na svoji animu. Proto říkám, že si to plete. Takže pokud je schopnej, proto ten rybář to nedokázal a proto skončil tak, jak skončil. Ale jsou i příběhy, které ukazují právě jiným směrem, tedy tam, kde ten hrdina prostě vůči téhle síle, proto ten princ bere ten meč a jde na toho draka. Jo, proto mu stíná ty hlavy, jo? Proto vlastně jakoby bojuje proti téhle síle, která vypadá, že se to nedá vyhrát, a on to stejně vyhraje, jo? Většinou ten nejblbější. Protože ty tři bratři tam dost často ukazují ty tři úrovně. Jo. První ukazuje úroveň toho ega, takový ten jako nejstarší bratr. Jo. Všichni by na ně vsadili. No, ten končí první. Jo. Pak je tam taková ta zvláštní úroveň, mohli bychom jí říct, ta úroveň té vůle. Takový to, jak věříme, že tam, kde je ta vůle, tak tam je i ta cesta. Jo. Ten vypadá kompetentnější, opravdu dojde asi o tři kroky dál. A ten blbeček, co se s každým rozdělí? A mu se ta cesta v pohodě, že on dá těm ptáčkům takhle, že jo, zachrání tam mravence a najednou oni mu začnou pomáhat, protože on je to srdce. On je ta úroveň toho srdce v tom člověku, jo. A tahle úroveň toho srdce je ta, který se ta cesta otvírá. Žádná jiná tam nemůže. Žádná jiná úroveň. A i když oni mu ten provaz tam hodí zpátky, a vemou si tu princeznu a hrajou tu hru, že oni ji vysvobodili. To prostě nefunguje. Jo? Vždycky to srdce nakonec v tomhle smyslu se ukáže jako vítězný, protože takhle to je. Takhle to je v tom našem vnitřním životě. A já vždycky říkám, že je dobrý, když ten muž včas uvidí to, co s ním ta anima vlastně provádí. Já jsem se jednou ptal jednoho gamblera, jo? A jsem mu říkal, hele, ty přece nejseš hloupý člověk, ty přece víš, že ten přístroj, u kterého seš, je nastavený tak, že ti vezme jako 2/3 těch peněz, který tam naházíš. Jo, to já vím. Říkám, právě. Tak mi řekni, proč to děláš. Říkal, že za prvý to začíná u 3. dvojdecky vína. Proč muž pije alkohol? Protože mužovo vědomí je nastavený tak, že on se svojí animou nechce mít nic společného. Vůbec. Ona ho ruší. Ruší ho ve sledování jeho cesty za dokonalostí. Velmi. Klade nepříjemné otázky. Vyvolává nejapné pocity. Muž tyhle pocity samozřejmě odmítá. On ví, že jeho šéf je idiot. Ale usměje se na něj. Proč by mu říkal, že je idiot? Pak by si musel hledat jinou práci. Jo? Takže potlačí ty jemné úrovně té animy. On je prostě potlačuje. Je na to zvyklý. Proto potřebuje po práci si dát 2-3 pivka. Pak najednou zničil nic. Prostě. Říkal jeden hospodský. Tady přijde chlap, ten má vždycky tyhle ten obličej. U druhého piva se začíná usmívat. U třetího už je to prostě jako jí měsíček. A to má až do 15. a pak jde domů spát. Jako.
A to se opakuje furt dokola, že jo? Je to takový zvláštní druh jakoby, jako začarovanýho kruhu, protože ten muž nemá jinou cestu, jak by se s tou animou spojil. Tenhle mi to taky řekl. Mně jde o ten stav, ve kterém jsem. A dokonce to popsal i jako takovou vývěvu, která ho prostě vcucne někam. Jo? A on se jako, on je bezvládnej, v tuhle chvíli ho to prostě, jo, já mu jasně, jeho proberou pak ty věřitelé, že jo. Když už jako tam na něj čekají prostě s bouchačkou před barákem, to už jako probere i tohle toho člověka, jo. Zase uteče. Ale tedy ta jinová úroveň v tom muži změkne i jeho vědomí, jo, ona ho, já tomu říkám, že ho skorumpuje. A proto on vlastně nemá šanci. Já jsem viděl jednou v Kolíně na nádraží chlapa, který měl tak 250 kilo a rval do sebe hot dog. Já jsem měl, bohové mi zrovna otevřeli třetí oko a já jsem prostě viděl, jak jeho anima. Víte, jak byly ty husy, jak se takhle strčejí do té krabby a tam se jim cpe prostě. Tak to s ním dělala anima. Takhle to do něj rvala, to tam prostě. Já jsem si říkal, já bych snad běžel ještě pro jeden a hned bych mu ho podal. A to opravdu, a tam se to mohli uvidět, jo, tu hrůzu vlastně. V jistém smyslu je to hrůzný, jo, protože najednou uvidíte, co dělá nevědomí. Jo. My si furt myslíme, jak máme věci pod kontrolou. To je velmi směšný. Většinu věcí prostě řídí naše nevědomí. Takže ta anima dělá tohle a pokud ten muž není schopný jak si vytáhnout ten meč toho záměru a v jistém smyslu teda nastavit tu hranici, myslím si, že i proto ten Jung někde říká, že nevědomí vůbec nereaguje na naše dobré úmysly. Ani v nejmenším. Reaguje pouze na naše rozhodnutí. I ten Vláďa Kafka to vždycky říkal. Rozhodnutí. Jediný krok, který člověk a speciálně muž může a musí udělat. A na to ta anima ku podivu reaguje okamžitě. Okamžitě. A hned prostě, jak i v těch pohádkách to tak bývá, ku podivu prostě se cesta otevře, náhody začnou fungovat, všecko krásně prostě, a pak jsou teda smrti teda, jestli snad neumřeli. Šťastný. Je zajímavý, že v pohádkách je, samozřejmě, řekněme, že bychom měli ještě zmínit to bytostný já, protože ono tam, ještě jedna úroveň, která v těch pohádkách, protože jak jsou pohádky, jsou nelineární, takže je to tam všechno. Stín se tam objeví, anima, animus, jo, objeví se tam černokněžník, nějaká vědma, jo, protože to jsou ty mana úrovně, které taky nemůžeme na ně zapomenout a velmi často ta jejich symbolika je ohromně zajímavá, ale nejde tady o to celý tady vykládat. Já jsem chtěl jenom na to upozornit, abyste třeba, když to budete studovat, abyste měli určitý stopy. Myslím si, že ohromně zajímavý pak je to bytostný já, který se velmi často v pohádkách ukazuje jako symbolizovaný, no nejčastější snad je prsten. To je snad nejčastější jako způsob, kterým bytostné já vystupuje v těch pohádkách. Samozřejmě i jako ta koruna, jo, kterou ten král vlastně získává, ale skutečně ten prsten to je Pán prstenů je, myslím, jako typický tady v tom, jo. A jistě víte, že tam je ukázáno i to, že dokud to bytostný já není integrovaný, tak se velmi často chová démonicky. Jo, velmi často ono působí jako kdyby zlo, protože vede toho člověka k tomu naplnění, jo. Teprve když je integrovaný, tak vlastně může být takový, jaký je. Myslím si, že v našem světě je mimořádně zajímavá ta magická procedura svatby, kdy se prsten používá jako spoutání a zamezení lidem ve svobodném vztahu a v možnosti existovat jako partneři, protože ještě oni si vyměňují prsteny. Jo? Samozřejmě to není pravda, protože když si ty prsteny vyměňují, tak vy ten její nenasadíte prostě ani na malíček a ten váš jí spadne z prstu. Vy si je nevyměňujete. Tam je prostě faleš už v tom. Ve skutečnosti se to otočí, prohodí a pak vy děláte, že jako jí dáváte ten svůj, ne, jí dáváte ten její. To ona vám dává taky ten váš. Ale říkají, co Pán Bůh spojí, to teda člověk ať nerozdělí. A taky říkají, že vy teďka zodpovídáte za její štěstí a ona zodpovídá za to vaše. Jo. Může existovat větší nesmysl? Jo, pak to teda může fungovat, jo, protože Ježíš, ona odešla, no. Tak já bych se snad zabil. Protože i ty pohádky tam míří, bytostný já
Bytostný já je výsostná výsada toho, komu náleží. Vaše srdce je vaše srdce. Vaše bytostný já je vaše bytostný já. Když jedna tam maminka takhle prostě šla s tím nasleněným kapesníkem k té holčičce a říkala jí, jak je to, ty jsi moje holčička. Ona jí řekla, ne, já jsem svoje. Ona jí totiž nejdřív řekla, ne, já nejsem tvoje. To maminka teda málem omdlela, že jo, když tříletá holčička jí řekne tohle. A čí teda seš? Svoje. Jo, ona je v tom svém bytostný a má. Ještě není rozbitá, že jo, ještě to moc dobře ví. Takže to si myslím, že je dost důležitý. A možná bych řekl jenom poslední, když to budete studovat, jak se to dočtete, ta Marie Louis von Franz říká, že my máme takový předsudek, že tam vždycky je to číslo 3, tedy 3 úkoly. Ale v pohádkách se velmi často, a to už je možná trochu složitější, ale tím už skončíme a budeme radši diskutovat, ve skutečnosti se tam objevuje kvaternita. Ve všech pohádkách téměř vždycky. Jo? To znamená, že jsou tam 3 úkoly, které jsou jako podobné, ale potom z nějakého důvodu například hrdina musí proskočit kruhem. Jo? Třeba který je hořící. My si to nespojíme. My myslíme, že on tím řeší další úkol. Ale ne, nebo že třeba zachraňuje si život, nebo něco takového. Ale v té pohádce je to jasný. Prostě proskočil kruhem, tedy tady je bytostný já, kterým se on ještě musí spojit. To znamená, kvaternita v těch pohádkách znamená, 3 úkoly jsou jakoby stejný kvality a kvaternita, ten čtvrtý, je vždycky souhrn těch 3 a posunutí. Jo? Vibrační a likvotní posunutí do vyšší úrovně. Ale tím už vás nebudu zatěžovat. A pojďme, ano? Druhý díl čeho? Jo, že bude Římská 2. To probereme u kolábru. Já už nebudu dál pokračovat. Berte to jako takový obchodní okýnko směrem k Marie Louis von Franz. Já si myslím, že to je jedna z mála knih, který laik může dobře číst. Jo, opravdu dobře. A skutečně v mnoha věcech jako... není to taková ta ezoterní bramboračka, ze který si můžete vzít vlastně cokoliv, ale je to fakt jako inteligentní lék tomu rozumět bude a může si z toho vyvodit něco pro svůj život. A tam uvidíte třeba, tam je strašně zajímavý, že v těch pohádkách o tom Animovi, tam je ta pohádka o tom Drozdě Bradovi, že jo, to je přesně. Princezna odmítá nápadníky, všecky, posledního, protože má, jak připomíná jí, že má Drozdí bradu. Ten král se konečně naštve a řekne jí, a teď dám tě prvnímu, kdo půjde okolo. A je to žebrák. Tak jí dá žebrákovi, že jo. A se žebrákem nezažívá úplně jako lahodný věci. Musí prodávat, musí doma uklízet, musí uvařit, on jí to jídlo hodí prostě nevím kam, ale rozhodně ho nejí. Pak prodává hrnce na trhu, přijede tam zběsilý nějaký chlap na koních, který to rozbije, takže a ten musí jenom nadává. Jenom prostě jí nadává. A vlastně je zajímavý, že právě čím víc je ta žena pod nadvádou Anima, tím víc právě trpí její ženství. Je jakoby destruovaný. To ta pohádka přesně ukazuje. No. A nakonec, konečně, když ona teda trochu začne teda už schopná aspoň tu polívku udělat a 2 hrnce třeba prodat, když se jako nerozbijou, tak se ukáže, že ten žebrák byl vlastně ten Drozdí brat. Jo? A že on ji jako přivedl k té integraci toho ženství v tomhletom smyslu. Jo? Takže jako taky je to vlastně moc zajímavá v tomhle případě pohádka. Já tady nechci říkat jednu pohádku za druhou v tomhle smyslu. Jo. Spíš pojďme, co vám na tom, co by s tím byste to doplnili. Teď je ta skvělá chvíle. Ale tam ta byla taky dobrá. Ono to nesouvisí úplně s tím tématem možná toho symbolického významu pohádek, ale jsem to řekl dneska a mě ta myšlenka zaujala, že jste řekl, že ta duše potřebuje zažít smrt. A tak mě zajímalo, jestli byste k tomu měla něco širšího co dodat, anebo proč vlastně ta potřeba jako je, proč vlastně to je? Aby se jako odpočinulo, aby se resetovala, nebo je to vědomí? Za prvý doporučuji knihu od Jamese Hillmana, která se jmenuje Duše a sebevražda. Tam on se tomu velmi důkladně věnuje. Je to taková studie, kterou by se měl přečíst každý, kdo jako někdy vážněji zauvažoval o sebevraždě. Hned mě zaujal na počátku, protože on tam říká, že měl nějakýho klienta, který mu asi na čtvrtý konzultaci řekl, už jste pochopil, proč jsem si vybral vás?
On řekne, furt ještě mi to vrtá hlavou, a on řekl, protože bych byl rád, kdybyste vy mě doprovodil k mojí sebevraždě. A ten Hellman, já mu říkám rocker. Dokonce myslím, mezi analytiky je to rocker, skoro až punker. A Hellman mu řekl, jestli si myslíte, že já vám budu tu sebevraždu rozmlouvat, tak jste se spletl. A jestli si myslíte, že vaší sebevraždou naše spolupráce končí, tak jste se také spletl. A on tam právě nádherně popisuje, že víte, proč to duše potřebuje? Protože duše smrt zažila mnohokrát. Lidský vědomí to tolik nezná, ale když si představíme duši jako prastarý orgán, který vlastně jakoby může být starý statisíce a možná miliony let, no tak kolik těch smrtí musela zažít? A stejně jako vaše tělo potřebuje se občas očistit, nějaký koupeli, nebo v sauně, nebo prostě ve sprše, no tak podobně se potřebuje ta, protože duše ví. Já vždycky říkám, nevíme přesně, co je smrt, ale jednou věcí jsem si naprosto jist, je to velká úleva. Rozhodně. Protože žít v těle tady je vlastně relativně, je to docela náročný proces, zvlášť pro lidi, kteří nejsou úplně inkarnovaný, protože pořád musí jako dohánět nějaký resty. Jo, je to těžký vlastně. Jo. Proč myslíte, že pak usnete, že jo, večer? Že fakt už to máte plný zuby. Jo. Ještě navíc se musíte doladit na tu hlubokou úroveň. Zatímco opustit to tělo primárně je ohromná úleva, protože nic z toho už nemusíte. Už nemusíte prostě. Jo. Mě říkal jeden chlap, že byl tak zoufalý, že on strašně chlastal. Mimochodem to byl Milan Celábek teda. A já mám dojem, že on se s tím ani nějak netají, jo? Že to, no, takže to není, že bych tady já prozrazoval nějaký tajemství. Jo? A říkal, že byl, že viděl, že jsou jeho lidi, který on má rád, včetně ženy a dětí a příbuzných, že jsou z něj opravdu nešťastní. A tak se rozhodl, že se zabije. A přesně, úleva se dostavila okamžitě. Říkal, že druhý den byl v práci, šéf teda mu tam opravdu jako ne úplně hezky na něj mluvil. A on tak jako poslouchal a říkal si, a mně je to úplně jedno. To je ta úleva. Tahle ta úleva. Jo. Takže proto ta duše to potřebuje. Já si to pamatuju, tohle, já jsem to slyšela právě v nějakém rozhovoru i s ním, že se rozhodl, že už tohle nemá cenu, že to prostě balí. Jako by právě, že přišli do práce, si řekl, OK, takže než to teda jakoby zinscenuju, tak dodělám tohle a tohle. Ano, a ano. Vlastně v tom momentě, kdy fakt došel 100% na toho rozhodnutí, tak přišla ta ohromná úleva a i vlastně ta touha, vlastně, že to chce zůstat. A proto ta duše vlastně tu smrt potřebuje jako zážitek a mám dojem, že to je právě jeden z důvodů, proč právě třeba Řekové spánek označovali jako malou smrt, protože k ní takhle přistupovali i k tomu spánku, protože když usínáte vědomně tímto způsobem, tak potom vlastně předcházíte depresím a nějakým vyhořením, protože ta duše se může zregenerovat, jo? A vy se prostě probudíte čerství. Samozřejmě dobrý, když tam nefiguruje budík a je dobrý, když jako po tom probuzení necháte ještě chvilku jako věci dojíždět, jo, aby vlastně mohlo dojít k tomu klidnému přeladění. Jo, zase do toho vědomího a pak jako už vstanete a je to v pohodě. Jo. Ale když zazvoní budík a vy někam skáčete, okamžitě spadnete na obličej, tak to zase ta regenerace skoro jako kdyby až jako ani nebyla. A když pak nemůžete usnout, protože vás trápí, tak že to říká vždycky Jarda moc hezky, že my samozřejmě naznačíme, že půjdeme spát, protože se umejeme, vyčistíme si zuby, vezmeme si i pyžamo a lehneme si i do postele. Ale to je tak všechno. Spánek prostě se nedostaví, protože myslíme na spoustu věcí. A zase v tomhle jsou ženy přebornice, protože jedna tomu říkala mrtvé myšlenky. Jo. Proč po desátý projíždím stejný mentální okruh? Proč? Dojdu ke stejnému závěru, ke kterému jsem došla už 9krát. Jo? Mužům se tohle zase děje na citový rovině. Jo? Když jejich cit je zraněný, tak nemůžou vlastně přestat se zabývat určitou otázkou. Ačkoliv vědí, jo? Jak to řešil jeden hrdina jednoho krásného filmu, když teda zažil erotický neúspěch, tak ho tam vidíte, jak sedí. Tam vidíte už asi 7 lahev. On nemluví. A nakonec přece jenom promluví a řekne, je to kráva. Zdálo by se, že je s tím vyrovnaný, jo? Přesto, když alkohol přestane působit, bolest se vrací. Dokonce i Milan Machovec, jeden z největších filozofů, že jo?
měl takovýhle vzmach s nějakou ženou. Bohužel o tom nevím žádný detaily. Vím jenom, že nějak to úplně nedopadlo. A on, jako filozof, se s tím vyrovnal tím, že řekl, mohla se stát lidskou bytostí. Zůstala ženou. A věřím tomu, že i zatím muselo být poměrně dost jako citový bolesti, jo? Než vlastně skutečně našel to pojmenování takový, aby se už tím nemusel zabývat. Jo? Takže proč teda? Jo? Takže tam ta regenerace pak úplně nepřichází, když to ego tam vlastně takhle pracuje. Ale zážitek smrti samozřejmě můžeme navodit mnoha jinýma způsobama. Jo? Všechny kultury před náma to dělali. My už jsme takovými, jsme došli, myslím, mnohem dál než všichni před náma. My jsme se stali smrtí. To jako, nevím, kdo došel až takhle daleko. My jsme se stali smrtí. Natolik jsme ji vytěsnili. Někdo tady? Někde? Jo, tady. Mě by zajímalo právě, já jsem si říkal, že se na nic nebudu ptát. Já jsem si to taky říkal, Václave. Rybář a jeho žena, jako pohádka. Výborná. Nezdařená iniciace. Ano. A mně to občas procházelo prostě třeba jeden čas denodenně třeba jako u piva, ne? Že jedno pivo, dobrý, druhý pivo. A třetí, čtvrtý pivo, tam něco jako začalo, to přijde jinak. Dej si. Ale je to pravda. Zdravíčko. A... Já dokonce nevím, jestli znáš ten, to se říká jako vtip, jo? Že právě u toho mezi pátým a šestým pivem se ozvou právě dva hlasy. Jo? Jeden říká dej si. A druhý říká, se neslyšel? Dej si. Právě, že výborně je to pojatý, to Jana Vericha, že v tom Finfaru, tak je, má rybář a jeho žena. Ano. A až popadá listí z toho, to je taky krásný. Ale moje otázka je ta, co se muselo stát, že ta žena byla jako z toho příběhu vydělená z toho muže. Jo, že dřív to musel být tisíce let starý příběh, kdy se to vyprávělo jako prostě o... A každý tomu rozuměl, že je to ta anima, jako toho muže. Jo, že to není ta manželka, která jako mu pořád říká, a já chci být ministr, a já chci být tohle, tohle. Co se, ne, ani jako mě zajímá, jako kdy to přišlo, ale jako co se v té společnosti jako muselo jako přihodit, že to začali třeba, teď už třeba jako ne, když se jako bojí se spoustu lidí, tak to vnímají, že je to prostě dialog muže s tou svojí animou, ale pro spoustu, nevím, nemůžu mluvit jako za lidi, ale pro někoho to je prostě pořád jako takový ten příběh. Jo, on má prostě takovou tu ženu, která kariéristka, jako, jo, takovou, ona chce prostě víc. A co se jako jaká událost, nebo jako to... Tohle je vlastně, jestli tomu rozumím dobře, a je to samozřejmě hodně zajímavá otázka, proč vlastně se na tyhle ty příběhy rovnou nedíváme jako na symboly. Proč vlastně nechápeme, že jsou to příběhy naší duše? Proč si opravdu často myslíme, že to jsou nějaké události, ke kterým někde došlo? A samozřejmě ty, jak říkal tady Honza, ty moderní pohádky tohle samozřejmě podporují. Jo? A ta zblblost už došla jako hodně daleko. Ale když jsem jako studoval tady ty dějiny v tomhle směru, tak mám dojem, že první, kdo začali s určitou... Ty antropomorfní bohové u řeků ještě nebyly tímto krokem. Jo? Tam ještě pořád vlastně bylo jakýsi vnímání symbolický, ale mám dojem, že úplně první, kde toto bylo zachytitelné, byli Římani. Jejich duchovnost byla velmi zvláštní v tom, že ona skutečně jako, oni ji jako kdyby historizovali. Jo, třeba Uno Sabinek, klasická, prostě mytologický, klasický mytologický obraz, Římané líčili jako historickou událost. Jo? Nebo líčili to jazykem, který připomínal historickou událost. Takže z mýho pohledu, když jsem tohleto studoval, a doporučuji, že kdyby to někoho zajímalo víc, tak asi nejlepší práce na to je Eliade, dějiny náboženského myšlení. Jo? Tam on skutečně jako má ohromný záběr a tam můžete vidět ten rozdíl. Takže
z mýho pohledu jako první, kdo jako kdyby personifikujou symbolický jazyk, který pak začne pronikat a napodobovat jako kdyby běžný lidský život, je křesťanská duchovno, teda prvně římská, a od těch Římanů to přejeli křesťani. A ty došli ještě mnohem dál. Jo? Neboť jako nutit někoho, aby si myslel, že pana jako porodí dítě, to dokud je to symbolický, tak s tím nemá ten člověk problém. Ale jakmile ho nutíte, aby tohle bral jako jedna ku jedný, jo, tak tam říká někde ten Jung, musí obětovat ten selský rozum, protože sedlák moc dobře ví, jak se rodí děti, jo, po svatbě. A vlastně tento způsob toho, jako já vždycky říkám, když se chcete podívat na to, za prvý ten vývoj celý trvá tak asi 15 000 let, jo, jako ty toho našeho tady experimentu. A to ego mělo zárodek už v tom momentě, kdy ten člověk vstoupil do té, překročil vlastně tu primární hranici, která byla dána. Orba se zapovídá. No i ten Indián si zasadí dvě kukuřice prostě, ale neoře. Jo, protože to je znásilnění matky. Jakmile toto bylo překročeno, tak samozřejmě už mohlo se překročit už cokoliv. Jakmile překročíte jednu hranici, už můžete překročit, kterou chcete. Pak je to jenom otázka času. Jo, takže jako tam někde to ego pustilo ten kořínek a můžete ho pozorovat jako postupně, protože to vždycky trvalo velmi dlouho, než udělalo ten další krok. Bylo nutné, aby jsme si na to zvykli. Že? A? Je to právě připomíná jako to snovej sen, snovej svět, že já potom jako občas si zaznamenám nějaký sen a tam je ta anima, jako jo, občas s ní nějak jako trošku dokážu komunikovat, teda. Ale mě, nevím, bylo to pocitový, že se jí tam jako neustále jako by měnily ty tváře, jako, jo, když jsem tam s ní jako nějak měl kontakt. A v tom mi to jako přišlo, jsem říkal, to je právě jako když bych i jako nějaký ten příběh bral doslova, tak člověk se musí třeba, já nevím, mít nějaký vztah potom k nějaký literární postavě, protože se to do ní jako nějak jako promítne, a nebo nejí jako symbolicky, třeba princeznu nebo to. A já to asi špatně jako to vysvětluju, ale tam mě to prostě jako přišlo, že i ona mi to tam jako nějak ta anima sdělila, jako nic jako není konkrétní, jako, že je to trošku jako nepřednostní jako z toho, jo, ale... Ne, ale snažíš se jako velice poctivě, jako... ale že jako, že fakt ten... No, symbolický svět jako takovej je úžasný, ale zajímalo právě mě to, jak jsme se od toho jako teda oddělili. No, já jsem právě proto dneska jako na několika místech se pokusil ukázat, že to, co potom symbolicky se zobrazuje jako poměrně jako obsáhlej sled obrazů, skutečně může být jenom to, že třeba žena si nechá zajít chuť něco říct. A ono to může vypadat banálně, ale není to vůbec banální. Jo. Já si přesně pamatuju, co jsem zažil ve chvíli, kdy jsem dospěl k tomu, že se nebudu zabývat majitelama téhle planety. Předcházelo tomu několik let velkého utrpení, kdy jsem si furt říkal, proč někdo kurví můj život, nikdy mě nepotká. A přesto vynakládá ohromný úsilí na to, aby skurvil můj život. Mně to fakt nebylo jasný. Já jsem skutečně se tím i trápil. A mělo to dva takové zlomy. Jeden ten zlom nastal v momentě, kdy já jsem byl u sebe v jurtě, kde to mám docela promeditovaný, a tam byla taková čarodějnice, která byla fakt jako otravná strašně. Jako hnusná, jedovatá, prostě odporná, a já jsem jí prostě nechtěl ublížit. Jo. Měl jsem takovou dlouhou sekeru a tím topůrkem jsem jí jenom udržoval na distanc. Jo. To byl sen.
Jako někdy mám podobné pocity při některých konzultacích, ale už se mi to dlouho nestalo. To jsou takový klientky, se kterýma většinou nedomlouvám další sezení. A takže v tom snu to bylo takhle, držím jí takhle tím topůrkem prostě na distanc a myslím si, že to je, jako, že to, je to řešení, jo. Samozřejmě velmi naivně, že úplně směšně. Jo. Na češ tam přichází její šéf, který mu nevidím do ksichtu, jenom vidím, že to je teda démon úplně jiného kalibru. A ona mu podává hlášení a říká, tímhle už se nemusíš ani zabývat, já už jsem do něj narvala tolik jedu, že je prakticky mrtvej. V tu chvíli teda mi ta, jak bych to řekl, určitý druh ohledu jsem odložil a rozsekal jsem jí tou sekerou na kousky. Tak to byl první sen, ve kterém jsem si říkal, jak to asi řešit. Jo? Vůbec jsem nic racionálního mi z toho jako samozřejmě nevycházelo. Jo? Jenom jsem se těma otázkama zabýval dál a dál a dál a dál. Napsal jsem pak kvůli tomu i tu knihu Zmrt z tvých vstání. Že se mi zdálo, že to vystihuje úplně přesně. Zmrt z tvých vstání. A tam byl pak jeden pro mě moment, a taky se mi zdál vlastně, nechci říct jako banální, ale v podstatě jako nenapadlo mě, že za ním je tak velká věc. Prostě si říkám, jako kdybych mluvil s tím člověkem, s tím majitelem. Jo. Jsem si to tak jako vizualizoval a snažil jsem se zjistit, jestli ví, co dělá. A nakonec jsem dospěl, ten závěr vás asi nepřekvapí, jo, že on neví, co dělá. Že je na tom tedy velmi podobně jako já, až na to, že já teda nevím, co dělám a teda tím pádem radši nedělám nic, jo? Radši třeba si sednu k vodě, nebo koukám na měsíc, užívám si ty hvězdy. Nenapadlo by mě, že bych někomu kurvil život, jako. A on jo, to je ten rozdíl. A tak jsem si řekl, já se těma lidma nebudu zabývat, leda, že by snad přišli, máme takový trápení, kurvíme lidem život a oni vždycky nějak se z toho oklepou, jo, třeba. Tak bychom to už řešili jako trauma a mohli bychom s tím pracovat. Ale do té doby jsem si řekl, já se tím zabývat nebudu. A takhle jsem to zavřel prostě, jo. Přišlo mi to, že to je, neříkám, že to je banální, jo, ale zdálo se mi, že prostě to není tak velký, jako ten sen, který přišel, protože přišel okamžitě sen, na který nikdy nezapomenu. V tom snu jsem byl na vojně a vždycky, když jsem byl na vojně ve snu, tak jsem věděl, že mě moje nevědomí říká, hele, první zákon duchovního světa je disciplína. Jestliže to nechápeš, tak jsi zpátky na vojně. Jo? No, tak jsem byl teda na té vojně. Je pravda, že trošku jsem tam disciplinovaný nebyl, protože bylo hezky, já jsem byl na vycházce a já jsem si sundal nějak čepici. To musíte mít na vojně. Čepice je důležitá. Tak já jsem si ji strčil do kapsy a najednou pořádková hlídka jde ke mně. Vidějí mě a říkám si, jo, tak tady bude asi problém, že nemám tu čepici. A já si nebudu teďka hnedka čepici nasazovat na hlavu kvůli tajdlenci, že jo. Tak se pobavíme o potřebnosti čepice. A v tu chvíli vedle té hlídky, jak se ke mně vydala, zastavila tramvaj a z té tramvaje se vypotáceli dva úplně ožralí vojáci. Úplně na šrot, jako jo. Najednou měli jako zajímavější zvířátko, tak se začali věnovat tady tomu a já jsem zahnul doprava, to už, že já mám ty sny vlastně už roky lucidní, jo, takže jsem zahnul doprava, už v tom snu jsem si říkal, doprava, to je dobrý směr, jako jo. Doprava je vždycky, že vás čeká nějaký fakt uvědomění, jo. Tak jdu doprava, najednou koukám, tam už jsou vrata do těch kasáren, procházím branou těch kasáren a v tu chvíli přišlo to uvědomění, já jdu dneska domů. Já dneska jdu domů, tady odsud. Tyhle hadry hnusný jim tady dám. Vemu si normální na sebe věci, co nosí lidi, bez čepice. A půjdu domů. Já jsem tuhle úlevu na vojně nezažil, protože já jsem byl tak dobrý voják, že oni si mě tam chtěli nechat. Oni mě vůbec nechtěli pustit domů. Takže já jsem potom šel domů vlastně sám. A takže tahle úleva, že jako já půjdu teďka domů, to jsem zažil až v tom snu a bylo to fakt nádherný, přál bych to každému takový satori. A v tu chvíli, když jsem tenhle stav zažil, tak od někud, ale fakt jako věděl jsem v tom snu, že jsem toho člověka neviděl třeba několik tisíc let, se objeví takovej prostě archaický chlapík. Fakt měl i takový roucho archaického lékaře, já bych skoro řekl asklepiovskýho, protože měl ty znaky. A přichází ke mně
a já si říkám, ty vole, to je ten bratr, kterýho jsem tak dlouho neviděl, jako v tom snu jsem to jako viděl. To ještě k tohle úlevě, ještě taková radost, prostě bratra jsem neviděl tak dlouho a on najednou ho vidím. On přichází a v tu chvíli, zprava doleva, což vždycky znamená ze scény dějin, zprava doleva, ze scény dějin, takový chlapíci, tyhle ty přesně, co se jich týká ta úvaha, o kterých jsme věděli, že vylovili obrovskou rybu z vody, oni tu rybu ukamenovali. A to, co z té ryby bylo ukamenované, což byla hlava a kus trupu, takhle nesli, to zbytek asi nějak použili. A tohle nějak nesli a jak šel, když okolo toho mýho bratra, tak mu to takhle strčili, jako když nějaký jako povl, prostě, sluha, tady to máš. Samozřejmě jeho důstojnost to vůbec jako nějak neumenšilo, on na to koukal, takhle to někam hodil do nějaký popelnice a řekl. Ty zmizeli, jo, ty zmizeli. A on řekl, to jsou ti, kteří se k Bohu modlí, aby jim odpustil to, pro co oni kamenují druhé. A já jsem mu řekl, bratře, po strašně dlouhé době slyším čistou pravdu. Je ohromně hořká a je neuvěřitelně čistá. A pak jsme se teda objali a z toho jsem se probudil a bylo zatím jenom to, že jsem si řekl, a já se s nima nebudu. Já se jima nebudu zabývat. Taky bys člověk řekl. Neříkám, že to je banální. Je to podobné, jako když se ta žena nechá zajít chuť říct něco pitomýho. Jo? Takže a ono se to vlastně, to je právě to zvláštní. Jo? My žijeme v úplně opačném světě. Kravina na sebe nabalí ohromné množství prostě pozornosti, protože je to kravina a musí vás zabrat hodně času, hodně pozornosti, hodně energie, hodně peněz, nejlíp taky ještě. Jenom proto, abyste se dozvěděli, že země třeba taky není kulatá, nebo možná i placatá, nebo třeba i děravá, nebo šišatá prostě. A pak se o tom prostě můžete zabývat prostě, jo. Zatímco ta úroveň toho spojení s tím nevědomím je velmi překvapivá, kdy za nějakou jakoby zdánlivou drobností najednou uvidíte ohromný archetypový obraz. Aby si to člověk uvědomil, že to není jen tak. To jsou ti, kteří se k Bohu modlí, aby jim odpustil to, pro co oni kamenují druhé. Tomu se přece říká bohorovnost. To, co já můžu, ty teda určitě ne. Já když jsem byl tady ve Vonoklasích, je taková, já tomu říkám loupežnický hnízdo, jo. Bydlí tam první ministr financí, pak nějaký, byl to nějaký ten tý banky, jak jim říkají, ten primáš nebo takový dirigent tý banky. A taky byl ten první, jo, a oni tam mají, a to je to zakopaný, to mají v té zemi prostě, mají to tam hezký, opravdu hezký. A je tam těch baráků asi 6 a já jsem měl problém s HKO, jako každý, kdo tady staví dům. Když jsem přišel na HKO, tak mi paní řekla, u vašeho domu máme 4 velký vykřičníky za slovem ne. Ne se 4 velkými vykřičníky. Říkal, no, tak pojďme se o těch vykřičníkách začít bavit. A jsme jako o tom hovořili a byl tam nějaký architekt, který řekl, hlejte se, kdybyste to udělali jako, jak tomu říkali, organickou architekturu, jo, tak to bychom mohli klidně vám jako, a ještě bychom řekli, ten to vyřešil. Nebojte se, exkurze vám tam vodit nebudem, ale jako neměl by se s náma žádný problém. A já jsem, protože jsem znal tyhle domy, co jsou zabudovaný v té stráně, tak jsem říkal, to myslíte jako tam, jak je to v těch Vonoklasech? Nevím, jestli to úplně měl říkat, jo. Řekl, tam je experimentální zóna. Tam my zkoušíme, jak to vypadá, když neplatí žádné restrikce. A já jsem mu říkal, tak mají pravdu ty lidi, co mi radili, ať se stanu miliardářem, když to chci vyřešit. Na to už nereagoval. Takže máte problémy, staňte se miliardářem a budete moct dělat to, co druhý nemůžou a ještě je můžete kvůli tomu kamenovat. Můžu, já jsem jenom mě napadlo, když pan mluvil o tom, že ty pohádky jsou teda chápaný tak jako ne. Jako doslovně, vlastně doslovně, doslovně ano. Jestli to do určitý míry přece není jako oprávněný, že my potom žijeme ten reálný život trošku v těch konstelacích, které jsou jako uvnitř,
jako jestli do jaký míry nebo kde jako ta míra toho, protože tam žijem a dokonce že existuje ta myšlenka, že právě to venku žijem ostřeji, čím méně to žijem uvnitř. Že jo, jako, ano. Přiostřuje člověk. To jako máte úplnou pravdu, ale já bych přesto řekl, že ty rozdíly tam jsou. Jo. A možná bychom mohli říct, že jsou zhruba takový rozdíly jako mezi světem vezdejším a mezi takzvaným oním světem. Velmi málo lidí dojde tak daleko, aby začali chápat, že to je jeden svět. To vlastně opravdu už vidějí velký budhové, jo? Že to je prostě jeden svět, ale jinak pro nás ty rozdíly jsou. A já si pamatuju, že právě zrovna ta Marie Louis von Franz, kterou jsem tady dneska doporučoval, má nějakou knihu o, myslím, že se to jmenuje Sen a smrt, kde zkoumala sny, který věštějí smrt. A jak se na to zaměřila, tak se jí do snu jí vstoupil otec, její otec, její už mrtvej otec. A ten jí říká, mám pro tebe, když vidím, že se jim nezabýváš, něco pro tebe mám a vezme ji na hřbitov. A říká, choděj tím hřbitovem, jak když hledáte houby v lese, jo. Tady ne, tady ne, tady taky ne, a tady, jo, koukej, a teď ona najednou kouká, tam nějakým tam náhrobku vidí, energie jdou, jo, a teď tam ti andělé tam a najednou ta duše jako vychází a on, tady už se to chystá, to je ta reinkarnace, to jsem ti chtěl ukázat, jo. Ona na to koukala a pak říkala, když se loučili, tak říkala, a tati, seš teď šťastný a on se zarazil. A ona si říkala, špatně jsem otázku položila, já vás vím. Špatně jsem položila otázku a on řekl, ne, já si jenom musím vzpomenout, co to u vás znamená, protože už jsem tam dlouho. A pak řekl, jo, jsem šťastný, já jsem vždycky chtěl hrát na housle a teď mám na to dost času. Takže ty rozdíly nemůžeme úplně jako zanedbávat, jo? Jako když je totiž úplně zanedbáváme, řekl bych, že jako je přeskočíme, tak právě velmi rychle hrozí psychóza. Jo, že ty nevědomí obsahy zaplavějí to vědomí a člověk se v tom začne ztrácet. Takže je dobrý, když už o tom mluvíme takhle, brát v potaz to, čemu se říká transcendentní funkce, což máme všichni, jenom ta moderní doba, je to takový most, který je mezi nevědomým a vědomým. A když tenhle most je jako dobře průchozí na obě strany, tak je to to, o čem mluvíte vy. Jo? Člověk ví. Ano, člověk jako je v reálu, ale zároveň chápe jeho symbolický přesah. Zatímco, když to nefunguje, tak bohužel, jo, jako mně skoro občas připadá, že se s tím zašlo kdysi. A jako pro mnoho lidí je těžký chápat, že věci, že je to prostě, že je to nutný rozlišit. Je to nutný rozlišit, protože když vám váš sen řekne uřízni hlavu holčičce, tak byste neměli hnedka koukat po první holčičce, kterou potkáte a řezat jí hlavu. Jo. Protože za prvý proč, nic dobrýho tím asi nevznikne a za druhý ani váš vývoj se tím moc neposune. A za třetí holčička prostě tatím a rodiče a takhle. Jako, prostě není to dobrý. Jo, jako. Ale uvědomit si, že mám v sobě malou holčičku, jo, to znamená, že můj citový život je infantilní, a že by bylo dobrý tu její infantilitu nahradit dospělejší fází, což říká tento obraz, ale potřebuje amplifikaci. Jo? Proto to je důležitý. Jo? Jakoby ta vaše otázka je samozřejmě, nebo ta námitka je samozřejmě velmi přesná, ale já bohužel se setkávám s lidmi, kteří nemají někdy dost síly na to, aby takzvaně amplifikovali nebo přetlumočili ty obrazy, které jim z nevědomí přichází. Jo? A pak je to fakt jako blbý. Opravdu blbý. Jo? Jo, proto je důležitý na tohle upozorňovat. Jsou to dva trochu jiný světy. Ano? Já jsem měl dotaz ještě k tomu animovi. Když už animus je ze zvířecí formy strikstrem a strikstra už mužem, může tam být v reversu nebo už zůstává vždycky v té formě, na kterou se postaví? Je to tak jako se stromem. Jo? Strom vlastně koření někde v zemi a tam zůstává. I když potom roste nahoru, i když má větve, i když má listy, i když má květy, tedy by se řeklo, že už dospěl vlastně velmi daleko, někde k tomu bytostnému já už vlastně jako dospívá, přesto pořád je zakořeněný v tom blátě, v té hlíně. Tak, jak si to není o tom, že když má někdo anima navibrovanýho do úrovně ducha,
že by se mu nemohlo stát, že se jako spojuje s těma nižšíma úrovněma. Já bych spíš řekl, že tam je potom větší svoboda. A člověk, který potřebuje prostě někdy použít jako jinou úroveň, tak ji prostě použije jenom, že už ji použije vědomě a svobodně. Samozřejmě v horších případech, na který možná taky narážíte, a v tom vývoji je to velmi často pozorovatelný, je regres možný. Myslím, že první zpráva o regresu je snad v tom eposu o Gilgamešovi, kde právě Gilgameš se spřátelí se svým stínem, to znamená, že klasický příběh, jako je tady Gilgameš, v jednou větu se říká, je to hrdina, je to král, všichni mu vděčíme za všechno, a hned druhá věta ukazuje, že tam je problém, neboť vysiluje muže těžkou prací a když oni jsou v práci, tak on znásilňuje jejich ženy, tak jako zdá se, že je to teda skvělý hrdina, všichni ho velmi milujeme, ale byli bychom radši, kdyby teda jako tady nebyl, že jo. Moje babička tomu říkala, div ode mě pocem. Je to rozpor. Ten rozpor se musí řešit, to znamená, že lidi se obracejí k bohům a žádají je o pomoc. Jo. Bohové vyhoví a posílají Enkidua, což je právě stínová postava, a říkají Enkidu, ten si to s ním vyřídí. Jo. Je to ten, který žije v míru se zvěří, tedy vlastně jako regresivně stín, jo, jako pak polozvíře. Zajímavý je, zdá se, že Gilgameš na tom není zase tak špatně, protože hvězda ho o tom informuje a on se na to připraví, Enkidu jde vstříc, střetnou se, on ho přemůže a nezabije ho, ale spřátelí se s ním. To znamená, zachová se inteligentně. Jo, má najednou přítele a teprve tehdy jeho hrdinský činy začnou být smysluplnější. Ale, jak říká někde Jung, muž, když se mu integruje stín, tak se mu teprve tehdy uvolňuje anima. Jo? A jsem tohle nechtěl do toho výkladu, jako jsem to nechtěl nadmíru komplikovat, ale v podstatě je to tak, že muž, který je v zajetí stínu, téměř není schopen navázat smysluplný vztah s ženským světem, zůstává adolescentní a v přítomnosti žen je ochromený, často nemůže ani mluvit a jednat. Jo, ačkoliv jinak dojá rozbije držku každému, jako jo, ale se ženou si neporadí, jako jo, protože animu vůbec nezná. Jo, ona je skrytá, ona je vlastně krytá tím stínem. Jakmile stín je integrovaný, tak se samozřejmě uvolňuje prostor pro animu a tehdy ona vstupuje do jeho života, tak jako v tom mýtu, protože, ne mýtu, v mýtu, neboť se objevuje bohyně Ištar, která mu nabízí manželství. Jo, tedy je připraven spojit se s animou. A je zajímavý, že on nějak úplně na to není jako kdyby tak úplně nadšený z téhle možnosti. Dokonce jí něco řekne, hele, já moc dobře vím, co ty děláš se svýma jako milencema a celkem za to tenhle osud mě fakt nezajímá. Dokonce Enkidu se nějak rozčílí na tu Ištar, vezme nějakého býka, protože ona na ně pošle to, no ne, ještě ne, je to jinak, ještě jí něco jako řeknou ošklivýho, načež ona na ně pošle býka, nebeskýho býka, ať si to s nima vyřídí, jenže oni ho porazí, Enkidu dostane se do Ajfru, utrhne býkový kýtu a tý Ištar to vrhne do tváře. Představte si to. No tak to je špatně. A tehdy následuje jeho smrt. Enkidu umírá. A to je ten regres. No, tam pak začíná ten mýtus s tím, že vlastně Gilgameš není ochotný a schopný přijmout smrt toho Enkidua a pak teda hledá nesmrtnost. A o tom to není, jo? Ta zpráva o tom regresuje tady ta. Otevřela se mu cesta k integraci animy, on nebyl schopný animu integrovat a proto přichází i o ten stín. Jo? Nebo třeba se člověku stane, že se dostane do úrovně mana, tedy už je schopen nějakých jako mystických nebo třeba magických úkonů, opravdu reálných, ale protože to zneužívá a chce to využívat jenom pro sebe a dokonce si myslí, že on je tím zdrojem, tak dochází k regresu. Jak říká někde Jung, založí školu a tam ty pravdy opakuje tak dlouho, až jim všichni uvěří. A vzniká z toho třeba nějaká sekta. Jo, takže to regresie je samozřejmě bohužel jako velmi častým případem. Ano? Jestli mohu. Mě zaujala jedna věta, možná to bylo právě v tom snu, kde jste říkal, ty, kterým patří tenhle svět. A k tomu bych rád nějaké vaše vyjádření, jako komu patřil svět v tom snu? A komu si myslíte, že patří svět?
Já myslím, že bych... Ne, to je velmi správná otázka. Já si myslím, že mělo být přesněji řečeno ti, kteří jsou přesvědčeni o tom, že ten svět jim patří. Jo, to. A já si myslím, že to je jasný, že to je takhle myšlený. Nenapadlo by mě, že by jim svět opravdu mohl patřit. Jo. Ale oni si to myslejí. A podle toho i jednají. Já jsem myslel, že jsem se toho zhostil tím poznáním, že oni nevědí, co dělají. Tak zdá se, že? Začátku hovořil o těch mužských stínech. Myslím, že bych možná mohl malinko něco říct. Říct něco víc k tomu mužskému stínu. Takže to asi nedá se takhle ve zkratce, ale jednou je to, tak jako to malinko otevřít. No. Je to, víte co, to je samozřejmě velmi ožehavý téma, protože vykládejte prostě dokonalým bytostem o tom, že jsou v něčem přece jenom trochu nedokonalý. Jo? Nemám žádný problém, jsem takhle. Já jsem to dneska možná dostatečně nezdůraznil, ale pokud se tady někdy dneska zmiňovalo něco, že třeba o nějakých nedostatcích nebo tak, tak to se samozřejmě nikoho z přítomných netýká, jo? To je jasný, to ani nemůže. Je to tak, že ne, nás určitě ne, jak říkala vždycky moje babička, od nás tohle určitě nemá. A neříkala to o těch hezkých vlastnostech, jako byly to trošku jiné vlastnosti. Takže jako by stín bychom mohli říct, že vlastně vzniká právě tou potřebou té perfektnosti, tím, že narážíme už od malička na restrikce, kdy nám není umožněno zachovat se dle přirozenosti, což by třeba u Indiánů tolik nevadilo, než by Indiány neměli stín nebo neměli ego, ale není, ty hrany tam nejsou tak ostrý. Jo, nejsou tak jako tvrdě, pod takovýma tvrdýma restrikcema nejsou, jak si to víte, no, když vám někdo řekne, co pak je to tady za ošklivýho chlapečka, cizího. Nešel by si tam do pokoje a nepřived bys toho našeho, toho hodného. Ono je to skutečně velmi zvláštní jako, úkol. Jo, takže my už tam začneme pomalu narážet na to, že prostě selhání se netoleruje, slabost se netoleruje, prohra se netoleruje, mnoho věcí se netoleruje, přirozenost se netoleruje. Netoleruje se vlastně skoro nic, jo? Jako nakonec nejdál došli na anglickém královském dvoře, kde se nesmí při jídle ozvat zvuk příboru, který se dotknul talíře. Nesmí. Já jsem vždycky říkal, že bych rád na to, že škoda, že Monty Python to neudělali. Jmenovalo by se to Den zkázy britského impéria, který by začal tímhle zvukem, neboť by okamžitě zemřela královna a pak by prostě netrvalo dlouho a celý impérium by bylo zničený. A to je vlastně, tam je to dobře vidět. Třeba u Američanů, jo, když jsem byl v Americe, základní pravidlo říká, čím jasnější persona je vlastně protiklad stínu, persona je to, co chceme být, to je ta dokonalost, to je ta perfektnost. Čím jasnější persona, tím temnější stín. To je u Američanů vidět velmi, jo. Já jsem tam strávil 3 neděle a nejvíc jsem užasl, jak když jdete po té ulici, jako speciálně třeba v New Yorku a v těch jako hogo-fogo městech, tam nepotkáte jako u nás třeba špinavý auto, to nepřipadá v úvahu. To je nablejskaný, perfektní, dokonalý, ty, jak jsou oblečený, prostě jak to vystylovaný, jo, jako já jsem tam chodil tak nějak. Ne, tak pro ně já jsem takový bezďák, jo, prostě oni ignorujou takovýhle zoufalce, ale stačilo sejít do sklepa, nebo do metra, do míst, který nejsou právě na očích, jo. A ne, že by tam byly hovna zrovna, jako třeba v Bratislavě, že jsme byli... My jsme jednou hráli v nějakém, kde to bylo. Byli jsme v šatně, bylo to v takovém kulturním, fakt jako to byl kulturní dům, jako jo. Tam normálně bylo představení pro 500 lidí. My jsme měli šatnu, teď jako, já říkám, hele, všimli jste si tady někde nějaký, že by se člověk třeba vyčural.
teď jsme zjistili, že vlastně nic takového tam nikde není. No. Tak jsme to teda, jak jsem šel tam někam o pár schodů níž a tam byla taková prostora a tam fakt leželi ty hovna prostě takhle na té zemi. Říkám, ty jo. Se mi nechtělo se k tomu úplně připojovat, ale vím, že jsme se ptali potom tý pořadatelky, když přišla a říkali jsme, prosím tě tady, je možný někam jako v klidu tak nějak se jako třeba vyčůrat? A ono, jo, pojďte se mnou. Šli jsme asi 600 metrů, prostě tam, poschod nahoru, to je pak nějaká mříše. Prosím, tak proto tam byly ty hovna, že jo? Protože někdy lidi jsou třeba nervózní, když jdou hrát. Tak v New Yorku hovna nebyly, ale bylo to tam šedivý, nevzhledný, naprosto jako právě v příkrym protikladu proti tomu, co bylo na té ulici. A myslím, že jsem si vzpomněl právě tam na tu Jungovu větu, když on říkal, když jsem se poprvé setkal s americkou blazeovaností, okamžitě jsem se začal rozlížet po krutosti, kterou maskuje. Okamžitě. A to je ten vztah persony a stínu. Jo? Tam vždycky vidíte, že tam, kde chybí spontaneita, přirozenost, transparentnost, musí nutně být někde schovaný stín. Okamžitě prostě, to myslím, že říkal. A samozřejmě, čím je ten muž na tom, jak bych tak řekl, čím je vyspělejší v té své technologii, naschle, tak tím ještě líp se zbaví stínu, zejména tím, že ho vrhne na svoji ženu. Já si pamatuju, že jsem jednou v nějakém hotelu byl 3 dny po sobě a měl jsem to štěstí, že jsem potkával u stolu ty stejný lidi, kteří vůbec nevypadali, že by měli problémy, jo? Jenom nemluvili. On si čet noviny, ona tam něco ona dělala, ale prostě, když jsem to viděl 3. den, beze změny, tak mi to nedalo. Já jsem se prostě zeptal. Paní někam šla a já říkám tomu pánovi, vy skutečně jako vůbec nemluvíte spolu? A on se jak na mě podíval s ohromným údivem a řekl, my už jsme si všechno řekli. A když viděl můj šok, tak řekl, něco i dvakrát. A to je ten způsob, který muž svůj stín přisoudí svojí ženě. Dokonce vím, že i Jung říká, že samozřejmě jeho že zákon neplatí, pokud neplatí bez výjimky. Jo? A Jung říkal, že pouze jednou se mu stalo, že začal pochybovat o tomhle svým psychologickým zákonu, o tom, že ten muž, jak se musí ten stín mít, když ta zvlášť je hodně perfektní. A že byl u nějakého chlapíka právě na nějakém kongresu a taky tam nějak bydlel snad 3 dny. A on říkal, byl u něj, v jeho domě. Tam prostě nebyla chyba. Ten Jung říkal, já jsem skutečně začal být v panice. Protože když najdete výjimku ze zákona, tak musíte prostě předělat celý zákon. To není jako tahle naše legislativa, jo? To vůbec. Zákony platí bez výjimky, ty skutečný zákony. Tak byl skutečně rozechvělej, ale říkal, když přijela manželka, úplně jsem se uklidnil. Jo, takže to je taky jeden ze způsobů, který ten muž se zbavuje svýho stínu. A když žena umí tak dobře níst stín, tak proč by nemohla níst 2, že jo? Navíc, když je tak blbá. Což o těch mužů slyšíte fakt často. Takže je to trošičku srozumitelnější, jo? Vlastně, jakoby, tam je samozřejmě, nejtěžší je, když ten muž už jako hypostazoval v tom stavu té dokonalosti, jak chcete mu přiblížit tu možnost, že by snad třeba v něčem se i mýlil, nebo že by to nebylo perfektní, nebo že by prostě, že by snad chyba mohla být u něj. No, to blbci jsou všude, to jako jo, ale... A kdyby se ve vlastním zájmu řídili tím, co já jim říkám, jo, to by jako... A jo, a to je vlastně... A pak samozřejmě, já jsem teda zažil, ještě jenom když o tom mluvíme, jo, tím bychom, ono to bude vypadat jako vtip, ale... Já jsem zažil, to byla, myslím, jsem chodil na palatu, na praxi, a takže jsem tam jenom seděl a koukal, já jsem vůbec do toho nevstupoval, takže tam seděli v kruhu, že jo, neurotici, vždycky 12 lidí z toho, 2 chlapy, 10 ženských, že jo, protože ženy jdou tomu vstříc, prostě jsou vnímavější, otevřenější, takže rychleji zřešejí ty problémy, a samozřejmě neurotici, to je famózní věc, jo, jako, vím, že ta jedna potom vrátila debatu asi o 30 minut zpátky a řekla tý jednu, prosím tě, Věro, když, jak jsem řekla, že máme
doma tu novou varnou konvici a ty si se takhle podívala tam do rohu. Co jsi si při tom myslela? To mají neurotici, jako, to jsou velice jemné pavučinky a vždycky je samozřejmě nejlepší, když tam je trošku nějaká, říká se jim hraničáři, špatně oddiagnostikovaný, mezi neurotiky spíš už by měl být mezi psychotikama. A ten tam seděl takhle, jo. My jsme věděli, že má soudem nařízenou léčbu, protože prohodil manželku skleněnýma dveřma, jo. To naštěstí ty neurotičky nevěděli, to jako mám dojem, že by... Ale on tam tak jako seděl. Počkal si na tu svoji chvíli a pak řekl, co by si asi myslel, že jsi kráva. Proješ se krávy všechny. A vždycky říkal to samý, to bylo famózní. Vždycky říkal, že chlap to je, asi šéfuje, ženský ani se jedová, prostě jako se je před whisky, ne? A že vyklad ty kůže, chlap přinese tu kořist, ale také to je asi, protože já všel skoro není všecko, prostě, a hovno. Teď oni tyhle ty subtilní, jemný ženy, že jo, prostě. A to jste jenom viděli, jak oni jako tiše trpí a ještě jsou, s ním soucítějí s tou jeho jako, takovou, no. Teď já, my jsme se potom radili, jestli prodloužit tomu chlapovi léčbu, protože byl rezistentní, jo? On byl úplně rezistentní. A někdo řekl, už ne, už nebudeme tu léčbu jako prodlužovat, to je fakt zbytečný, jo? On tady zabírá místo někomu, kdo by třeba fakt se sebou mohl i něco udělat. A nejzajímavější bylo to, pak zjistíte, jak fungují ty nebesa prostě, jo? Na tom posledním sezení. On zase, a protože já si to vysvětluji tím, že to citové pole těch žen, který jenom jako trpěli, ale zároveň soucítili, jo, s tou jeho jako ubohostí, se postupně jako probublalo až k němu. Jo. Tiše, neviditelně, ale velmi skutečně. Takže když on potom mluvil, tak on začal zpomalovat. Najednou mu to jako přestalo chodit. Pak se zastavil. Začaly mu týct slzy a řekl, pane bože, já jsem úplnej kretén. No, ale to... Tak to byla taková nádhera, jo? A tam to můžete vidět. To je ta chvíle, kdy je připraven uvidět svůj stín. Samozřejmě připravte se na to, že ještě druhý den to celý popře. Ale už tam je ten bod, ke kterému se ta duše může vracet. To už je tam moment jako toho... Ta vlaječka už je zapíchnutá prostě, jo. A už nikdy se to nestratí. I kdyby to popíral sebe víc, jo, protože už se to stalo. Už to tam proniklo. Ano? Já se chci zeptat, při vzniku pohádkových příběhů, který oslovují velké množství lidí, jedno jestli to je Tolkien, nebo jestli to je Rowlingsová, domnívám se, že to je proto, že ty příběhy oslovují nějaké naše archetypy, proto se nám to tolik líbí. Myslíte, že se to dá psát s tímhletím úmyslem? Může to potom mít takový dopad? Ne, já si myslím, že určitě ne. Proto je tolik umělých pohádek, který vůbec neoslovují jako tuhle úroveň duše. Mám za to, že autor, který by tohle uměl, tak a už to tady bylo řečený, ty autoři tady jsou, jo, to není jako, je jich samozřejmě mnohem méně, ale musí to být autoři, kteří se protrpěli až k té archetypové úrovni, jo, tak jako mezi lidma. Většina lidí žije vlastně v zajetí podvědomí, v zajetí svých komplexů, v té komplexové úrovně, ale jsou lidi, kteří prošli vážnýma krizema a vlastně se protrpěli až do té archetypové úrovně a oni v ní už potom žijou. A oni potom jsou schopni toto zprostředkovávat. Jako. Proto já vždycky rozlišuju ty autory na komplexový a archetypový. Komplexových je mraky. A je jedno, kolik napsali knih, protože první příběh je skvělý, druhý si říkáte, ty, to už jsem jeden čet. Třetí už odkládáte, jo. Teda když vám není 15, jo. V 15 jste v komplexech natolik, že tohle vás fascinuje. Jo. Remarka si prosím vás nečtěte, když je vám 50. Jo. V 15 je skvělý, jo. Stejně jako Hemingway. Ale když potom už víte něco o archetypech, respektive ne, že jste si o něco přečetli, jo, ale že vstoupili do vašeho života, tak potom vás tyhle autoři už tolik nebudou oslovovat. Jo. Proto těch autorů je vlastně skoro jedno, jestli ten člověk píše pohádku nebo jako román, protože
ty příběhy archetypů se nás týkají pořád, pořád nás oslovujou, pořád nás naplňujou a sytěj, oni sytějí duši smyslem, jo. Jako duše potřebuje, jako potřebuje se najíst, protože to, čím je sycená v tuhle tu dobu, co to by nám mohli dávat piliny prostě a žvejkejte to prostě, jak dlouho chcete, jo. Nenasytí vás to. A pak přijde prostě někdo, napíše blbý 4 věty a prostě čerpáte z toho furt, jo. Tak mi volala tenkrát ta kamarádka, jestli bych nechtěl psychologicky spolupracovat na nějakém seriálu, že by určitě, že se nám narodilo dítě a že bychom potřebovali peníze. A já jsem mi říkal, co to je za seriál? Ulice. Je to 17 let zpátky. Jo. Bylo by to asi 3000 měsíčně. Jo. Ta práce spočívá v tom, že koukáš na ty díly. Říkám, kolik je to dílů týdně? 5? Tak jsou dlouhý, 50 minut. Jo. No a napíšeš rešerši psychologickou, odkud kam ty postavy jdou a kam by mohly směřovat. A pak tam máme, to máme většinou tak 2-3 měsíce, takový jako takový úderný, hluboký citát, ten máme na nástěnce a vždycky s ním se jako spojujeme, jo, když jdeme točit tu ulici. Já jsem říkal, fakt jo, tak hele, já ti dám číslo konta a na to se omlouvám, nebudu dívat, ale to nevadí, já ti dám 2 věty, můžete si je tam nechat navždy a posílejte mi ty peníze. Jaký jsou to věty? Já jsem říkal, existují tisíce způsobů, jak ztratit duši, toto je jeden z nich. A ona řekla, to nevím, jestli projde. Pak už teda nevolala, jo. Takže bohužel ty 3000 mi nikdy nepřišly, ani jednou. A to je ten rozdíl, jo. To je, proto já můžu rád akorát divadlo s Duškem, protože já jsem to i zkoušel, jako já jsem se účastnil na nějakých soutěží, když mi bylo asi 15. Jsem poslal písničky někam. Natočil jsem to na magnetofon, pověsím na hák kuřecí běhák. Oni mi ani neodpověděli. Tak jo, tak asi to rozpustíme. Jo, ježmarja, a děkuju, já na to vždycky zapomenu. Tak to, už vypni, prosím tě, ne, obchodní okénko, jo, ty to vystřeneš. Je tady takový obchodní okénko, Milan nepřišel, ale kdyby vás to náhodou zajímalo, my jsme s naší kapelou Dopijem a půdem, která se píše s tvrdým i Dopijem. A vlastně ten název je, obě ty slova jsou v 7. pádě. Jo? Kým čím dopijem, tím, kým tím půdem. Jo? Kým čím dopijem, kým tím půdem. Tak já jsem vždycky toužil mít kapelu, která se takhle bude jmenovat. A už takhle hrajeme konečně. Jsou to sousedi a oni jsou zvyklí doprovázet Václava Neckáře. Což je pro mě výhoda, protože Václav Neckář posledních několik let je naprosto nevyspytatelný na tom jevišti. Dost podobně, jako to mám já. A takže oni jsou zvyklí, jo, jako na ledacos a ten basák tomu říká zatáčka. On vždycky říká, ty tam provedeš takovou zatáčku. Oni někdy mají třeba vteřinovou latenci, ale dost rychle se chytnou. Ale tohle jsme natáčeli ve studiu, natáčeli jsme to asi 3 roky, já to považuji za celkem jako vydařený, ale to víte, já bych vám to nenabízel, kdybych si nemyslel, že to je dobrý, ale posoudit to musíte vy. Já si myslím, že přinejmenším to má jednu výhodu, že to vlastně jako neskazí náladu. Jo, i kdyby to nebyla nějaká zvláštní hloubka, jakože o to se fakt jako nesnažíme a zároveň tam občas něco pronikne, ale spíš si myslím, že to je taková jako... Jak ty bys to definovala? Jo, ano, je to psychedelic bluegrass, jo? Protože máme takový bluegrassový obsazení, hraje tam s námi taky Pavel Štajdl, který ho možná některý z vás znáte. Takže jsou tam jakoby 2 akustické kytary a teda basa bicí. A naposledy díky Pavlovi Štajdlovi jsme zahráli na nějakým country festivalu, jo? Kam vůbec nemáme šanci se jako dostat. Jo? A takový velký country festival, prostě tak jeden z nejznámějších tady v Čechách. A my jsme tam přijeli, tam byli samozřejmě tyhle muzikanti, jak je s tím Neckářem, tak oni se všema znají, že jo. Já mě nezná tam nikdo, že jo, ale tyhle, jo Miloši, tohle, a co ty tady.
a co máš, tohle hraješ, jo, a co to je? On takový jako bluegrass. Bluegrass. A tam byl chlap z toho country rádia. A říkal, no to a máte desku? Máme. Tak dej mi tu desku a to budeme to hrát. Já jsem si říkal, jo, tak počkej, až si poslyšíš. Si poslyšíš koncert, jako. Po koncertě, myslím, přišel jeden chlap, to byl jediný, který se tam, protože se zřejmě byli, já jsem si říkal, jsme tak rádi, že jako jste oslovený, jako takový pozorný publikum, nečekali jsme takový ohlas. A, ale jeden chlap fakt přišel, bylo mu asi 70, měl nějaký maskáč a říkal, ty vole, jak to říkal? Taková dynamická kapela, jako. Nemáte CDčko? Říkám, ty je, bohužel, je, ten teda projevil zájem. Ale pak byli výborní to z toho rádia. Ten jeden říkal, no, takhle. My bychom si to teda jako poslechli, musíme tam najít nějaký takový věci, aspoň dvě, který by jako prošly, že my tam máme třeba verzi Chlapci z Rikatáda, Ženou svoje stáda, kterou fakt jako nepoznáte, jo. To je, já jsem rok hledal ty disonance, aby jako byly fakt jako dobrý, jo. A myslím, že se fakt povedli, jo, že to málo kdo, je to něco mezi Stravinským a Chama z Rikatáda, takže jako já to mám prostě celkem rád, já jinak bych vám to fakt nenabízel, no. Takže kdyby to někoho zajímalo, tak jedno CDčko za 300 korun vám rád poskytnu. Doporučuji vám, kupujte je rychle, protože máme jich jenom 1000 a... Musíš to prodávat i s přehrávačem. Ne, to, jako, to je pro vás velice výhodný, protože přehrávač si potom k tomu koupíte a... Mě to připomnělo ten vtip, jak potká jeden muzikant druhý a říká mu, koupil jsem si tvoje CDčko. A on říká, jo, tak to jsi byl ty. Tak se mějte moc dobře. Ať je váš život pohádkou, ano. Já mám také reklamní okénko, jestli mohu. My tady máme 9. taky koncert, pěkný. Možná jste zachytili na webu. A podle mýho názoru je to úžasný seskupení Milan Zeiss a Ondra Smejka. No ježiš, no, ty jsou skvělý oba. Úplně skvělý, bylo to tu loni a ještě je spousta míst, tak kdybyste neměli co dělat, tak přijďte, anebo ještě někomu řekněte, ať přijďte. To jo. 9. teďko, únova, za týden. No, ale jo, tak... Je to pátek? Ano, je to pátek. A tady Věra mi ještě říká, že já vám prý taky mám ještě říct, ale já nevím, já bych zase byl radši, abychom se tam, je to v Malostranský besedě, se to bude křtít, tady tohleto CDčko se bude křtít v Malostranský besedě 22. března a fakt tam nechoďte, protože tam asi se ani nevejdete, ale je možný, že tam přijde ten Marko Čermák. Možná si ho vzpomenete, maloval Rychlý šípy. Je mu asi 90 let. A furt ještě jezdí na čundry do přírody. A Pavel Štajdl říkal, že se s ním někde potkal a že si byl hrozně sympatický a že přemýšlíme o tom teda, že tohle chlapa... Takže to by možná stálo za to, pokud chcete vidět živoucí jaksi legendu, tak to tam teda potom přijďte a hold prostě se tam můžete potom nějak prostřídávat. No, jako, tam se vyjde koliká, tam myslím, že 150 lidí je to tak akorát, ne? No, takže, ale jo, jestli prostě já vás nechci odrazovat, jo. To vůbec ne, že přinejmenším takhle, co jsem já a ta kapela, tak to už je nás 10, jo. Tak do tábora, tam je prostoru víc. V táboře, ale to jsem teďka zapomněl, kdy to tam bude. 28, o týden později, tohle je sobota, toho 22 a 28 je asi pátek, že jo. No, fakt jo. No, to je jedno, prostě 22 a 28 a už prosím vás, skončeme tady s reklamními okénky. Tak jo, moc krát děkuju a mějte se. Děkujeme.